Ahoj kamarádi, vítejte v dalším dílu Broukastu. Tentokrát byl náš host Radek Jaroš. A pokud ho neznáte, tak český horolezec a nevím, za nás asi nejinspirativnější epizoda, kterou jsme kdy natočili. Radek nám řekl celý svůj příběh a, a dozvěděli jsme se spoustu věcí o, o lezení a tak. Pokud Radka neznáte, tak je to, myslím, první Čech a tuším, že 15 člověk na světě, který vylez 14 8 tisícovek. A, a vlastně bez, bez kyslíku, bez pomoci. Uh, strašně zajímavý příběh má. A určitě si dejte posledních, já nevím, zhruba 20-30 minutý epizody, protože to mně přišlo úplně jako nejsilnější. A, a, a rozhodně to doporučuju dokoukat až do konce. Uh, no jinak, uh, tohle je ta část toho našeho zábavného pořadu, kdy vám řekneme, jak nás můžete podpořit nebo, nebo co je novýho. Ale my jsme vlastně skoro vyprodaní, takže podporujete nás krásně, moc děkujeme, moc si toho vážíme. Co je na skladě v dostatečné zásobě, tak je vitamin C. Já jsem si ho vzal dneska sebou, ať to tady vidíte. D by mělo zase dorazit na sklady, to samý kryl, takže v nejbližší době zase všechno bude na webu. A připravujeme samozřejmě i ty nové produkty, ty taky brzy dorazí. Takže mrkněte na Aroha.cz. A každopádně nám napište dolů do komentářů pod video, jak se vám podcast líbil a sledujte nás na Instači, ať máte přehled, co novýho se děje, a, nebo nám tam můžete napsat a, a něco zeptat a podobně. Tak jo, moc díky a teď už si užijte tuto epizodu. Tři, dva, jedna, je to tvoje Tomáši. Do dalšího broukástu přišel nejlepší český horolezec Radek Jaroš. Ahoj Radku. Ahoj. Ahoj Radku, díky, že jsi dorazil. Jsme se tady bavili, ještě tady než, začal, ne, ne, než jsme začali natáčet, ty máš takový ten příběh docela zajímavý. Dneska jsem tady neposlouchával nějaký přednášky tvoje a tak, ale, ale jak se k tomu vlastně vůbec dostal? Jak ti vůbec napadlo, že budeš líst hory? Tak hele, je to takový sen opravdu malého kluka, který když vylezl v šesti letech na skalku, když jsem byl s rodičema na procházce a s naším velkým psem Dogase, s Dogou jsme byli na procházce, tam šli jsme okolo starého lomu a jsem vyběhl nahoru v holinkách nějakou řekněme severní stěnou. <laughs> Šlo mě to líp než mýmu staršímu bráchovi a slezl jsem dolů a řekl jsem, já budu horolezec. Ale to se začalo plnit až v 18 letech. To byla dlouhá cesta. Ještě Potřebuješ na to vůbec být takový, to, jako že lezeš na po těch kopcích, které jsou třeba i v Čechách, jako po skalách, jakože vyloženě, víš, co myslím, uh, hel, já jako jsem stěny a takový. Já dle. jsem prošel horolezectvím od A až do Z, jo, když to zjednoduším. Samozřejmě, když tady máme Himaláje, tak v dnešní době jdou do Himalájí lidi, kteří pseudo který v životě nevylezli na prvním laně ani na cviční stěně žádnou cestu, jo, na to švadřšpáchu nebo nebo v Alpách. Takže já jsem v osmnácti začal se skalním lezením. časem jsem byl celkem dobrý skalkář. No a postupně tehdy ještě navíc byl systém, což byl jeden z mála dobrých věcí na tom socialismu nebo tom, že tam byl nějaký systém porolezectví, že aby získal lepší výkonnostní třídu, musel znalazť určitý počty výstupu v letních tatrách a v zimních Tatrách, protože jinde se teda bohužel nedalo, že nikam jsme nemohli. Nicméně, čím lepší třídu směl, tak tím víc musel absolvovat těch zimních. A letních výstupů. A já jsem vlastně během dvou let přeskočil, ještě, protože tehdy to byla nějaká výjimka zrovna, tak jsem přeskočil ještě požadavek těch odsloužených let, ale výkonnost jsem měl takovou, že nade mnou už byla vlastně jenom mistr, mistr sportu jako hmm. třída. Jo, hmm. Takže. Já jsem prošel tím výcvikem v nejmenších Velehorách světa, což hmm. jsou Vysoký Tatry. Nicméně v zimě jsou to hodně drsné podmínky, takže tam jsem odmaturoval a, a vysokou školu už jsem dělal potom v Andách a na a, a jinde. Hmm. Co byla ta první jako vyšší hora? První vyšší hora byl. PIK učitel, oni tam měli samý takový mm. hezký názvy, že jo, v tehdejším ještě sovětském svazu. Mm -hmm. Tak první vyšší hora byla PIK učitel a další byl <laughs> v plánu PIK Markse a, <laughs> a PIK Engelse. <laughs> <laughs> Takže, ale ty jsme nevylezli tehdy, nicméně jsme vylezli na šestitisícovku PIK Moskevské pravdy a ta byla vlastně na hranicích s Afganistánem mm. a my jsme v dálce viděli obrovskou, obrovskou horu až teprve doma jsme zjistili, že jsme na vlastní oči viděli v roce 89 k mm. a to mm. jsem nevěděl ani ve snu, mě nenapadlo, že na ní ně někdy polezu a nakonec jsem tam vlastně strávil sedm měsíců svého života. Mm. To by se podařilo se tam podívat za Sotíku teda? Do Sovětského svazu do sovětského světa. Jako, no. no, to je hranice, to už je tady vlastně tady má... mapa a tam prostě je to kousek mm. uvozovka myslím, že tohle zasněžený nahoře je Pamír a vlastně fakt to vidíš, no. Mm. Jak ti to napadlo, že by se tam měl teda podívat tehdy? No mě to nenapadlo, mě to nenapadlo ani ve snu, bo ono, už ten už ten Pamír byl jako takový úlet, my jsme tam jeli samozřejmě, na podvod a na takzvaný bramborový razítko, že jsme si sami vyřezali opravdu z brambory razítko AB B a měn, dali jsme si ho do pasu, sehnali jsme si falešný zvací list od sovětských horolezců a díky těmhle dvou podvodným záležitostem jsme měli šanci vycestovat do SSSR, No a pak dobrodružně jsme jeli týden na náklaďáku přes jeho, na jihozápadní Pamír, což je ta nejjižnější část, dneska je to možná Uzbekistán nebo Tadžikistán, hmm, hmm. já se přiznám, že ani nevím, jako, a, a tam jsme lezli, no, v této tý oblasti. Nebáli jste se, že se, já nevím, že na vás pak došla v problemu, protože se na to No, tak jako víš co, to horolezectví a to, co dělám, tak je samozřejmě o adrenalinu, o hmm. nekomfortu, o překračování hranic a o porušování pravidel, že jo? takže <laughs> to je spojený prostě s tvým životem. Nicméně, jako když bych třeba chtěl začít jako já s horolezectvím, nebo prostě s jakýmkoliv takým sportem, možná i koníčkem, nebo cokoliv, tak vždycky asi si představím, že prostě chci začít, já nevím, s potápěním, tak si najdu nějakou na internetu asi nějakou skupinu, já nevím, potápěčů. Víš, tě, že se k ním přidám, oni mě to naučí, ale neumím si době, představit, jak době, Když jsem to... začínal, internet nebyl. No je právě, neumím si představit, jak to úplně jako províhalo tenkrát. Našel jsi prostě nějaký parťáky nebo měl jsi nějaký známý, který lezli? No já jsem, proto jsem začal lézt vlastně, řekl jsem v šesti, že budu horolezec a začal jsem lézt v osmnácti, hmm. když jsem na Salaši při přechodu zimním, kde jsem byl se svým tátou, tak jsme spali týden na Salaši hmm. a byla tam parta horolezců. Jo, tak... na, na můj vkus trošku víc chlastali, než <laughs> bylo v tehdy mým e, e, nějakou představou, protože jsem hrál ligu dorostů volejbalu a byl jsem tělem a duší sportovec a horolesty jsou trošku jiného založení, mm -hmm. tak jsem nechápal. Nicméně za tři měsíce jsem je potkal na plese v Novém městě na Moravě. Mm -hmm. Tam jsme se opili všichni společně a oni říkali, my jdeme lézt druhý den. A já jsem řekl, jdu s váma a 7. března 82. Přestože jsme byli po plese, tak jsme v 9 hodin stáli na zastávce a, a s baťohama a poprvé jsem vjel právě s partou horolezců. Navázal jsem se poprvé s klukem, který byl horolezec. V té době na Vysočině jeden z nejlepších a já jsem s ním vylezl prostě svou první e, skálu Drátník a koukal jsem, ona je to takhle dvě skály hlavní vedle sebe a, a my jsme lezli nějakou pět, šest tehdy klasifikaci, nebo možná čtyřku, já teď nevím, spíš čtyřku. A koukal jsem se, jak lezou ty horolezci na té vedlejší stěně, která byla úplně kolmá, spíš převislá. A říkal, jo, to až jednou polezu, to budu borec. <laughs> a no, časem jsem tam začal les taky. A dokonce mám všechny, všechny cesty vlastně na drátníku, což dneska nechápu, přelezený solo, jo? Hmm. že bez lana, protože Časem, jak jsem říkal, jsem se vypracoval celkem k dobrýmu skalkařovi a měl jsem takovou výkonnost i takovou psychiku, že tyhle ty všechny cesty jsem lezel solo, což dneska si nedokážu představit. Že jo? Myslíš, že zatím bylo takový to, takový to, jak v mládí, prostě se tolik nebojíš? Jako no někdy, tak je to stáší? samozřejmě, byl jsem fyzicky nabušený, eh, pak jsem měl hodně nalezeno a, a samozřejmě, že mládí, jako máš tu hlavu jinou, jo, ale, ale hlavně je to o výkonnosti, takže svěděl, že máš takový rezervy, že si to můžeš dovolit. no. Dneska už takový rezervy nemá. No, no spíš i jako kvůli tomu, co jsi říkal s těma hymaláma, že tam lezou vlastně, to je jako jiný způsob lezení, že dneska tam prostě může vlízt, já nevím, nechci říkat každý, ale prostě. Mě skoro, vždycky, jo, no. no. skoro se, jo, no. protože mně vždycky přišlo, že když lezeš takhle na, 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 Everest nebo někam, tak vidíš ty obrázky, že v podstatě šlopeš krok za krokem po tom sněhu. Že jo? A... Ne, ale tak to je, to je, prostě taková hodně složitá záležitost, že jo, na Everest už v současné době téměř nelezou, nelezou horolezci. Jo? Hmm. To je, někde v Reflexu jsem četl ego a něco to má do sebe. Jo. Hmm. E, horolezci u nás taky padlo, že jsem nejlepší jo, český horolezec, to už taky není daleka pravda, že jo, jsou tady e, kluci jako Zdeněk Háček a Mára Holeček a, a spoustu dalších, jako kteří v Himalájích teď tvrdí muziku. Vlastně ty borci získali dvakrát křišťálový cepín, jako což je nejvyšší ocenění světový za výkony v Himalajích, takže to hmm. jsou orci, před má se hluboce skláním. Ale ty, co lezou na Everest tím stylem, že nahoře, že jim šerpové zafixují. Cestu od základního tábora až na vrchol, a oni jenom nasadí žimary, což jsou tak se takzvaný stoupací železa, mm, který mm. posunuješ po tom laně, který ti vysí od základního tábora 4 mm. km nebo 7 km až na vrchol. A od výšky třeba 6000, některý už zase ze základního tábora jdou s kyslíkem, tak to není samozřejmě horolezectví. Co to znamená, zafixují? To se používají tzv. fixní laná, protože v Himalají se leze jinak než v Alpách, nebo když lezeš na Prachově, nebo nakonec i v jakýkoliv hale tady, tak jsi navázaný v podstatě dva horolezci, jeden na začátku, druhý na konci laná, jistí se navzájem. Zatímco v Himalájích na překonávání těch těžkých úseků, který lezeš opakovaně nahoru, dolů, nahoru, dolů, tak když to přelezeš poprvé, tak si v těch nejtěžších úsecích eh, nahoře zafik, dáš, zatlučeš skoby mm -hmm. eh, a nebo sněhový, a nebo zavrtáš ledový vejvrtky a do toho pověší, pověsíš lano takzvaný fix a to je to fixní lana, takže ty potom jdeš a tady třeba těch 50 metrů nasadíš ty žimary a vyšplháš to víceméně po tom laně. A tyhle ty fixní lana tam jsou třeba i další lezeckou sezónu, to znamená, že ty příští rok tam přijedeš a můžeš se chod, chytnout toho lana, který ti tam dal někdo jiný. On můžeš, tak... ale může to být tvůj poslední Ně. počin, ja? protože Eh, protože ano, vydrží tam ty lana někde celou sezónu, někde takhle přijdeš, třeba když jsme lezli, my jsme lezli jenom ve dvou lidech Nanga Parbat s Petrem Maškem eh, v roce, teď nevím, myslím 2006 a lezli jsme třeba tam je úsek, který se jmenuje Kinzofrovy skály a je to ve výšce 6000 metrů, 150 metrů téměř kolmých skal hmm. a když do toho vlezeš, tak jsme tam byli sami, nikdo jiný tam nebyl na té hoře a tam bylo třeba místama 10 lán starých v různým stupni hmm. vzhledu a poškození. A samozřejmě, že ty máš tendenci, nebo bys chtěl si chytnout nějakého lana, ale jak jsem říkal, bylo by to poslední, co bys udělal, jo? protože některý lano je tam 20 let, některý je UV zářením zcela zničený, mm. některý je tam třeba jenom 3 roky, ale zase nahoře třením přes šutry je přetržený, takže ale vysí tam, protože je zamrzlý v ledu jo? a ty se na to pověsíš a ono se s tebou utrhne a, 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 zbytek života strávíš v kotrmelcích, takže ty to musíš přelést sám bez použití těchto lan, pověsit si tam svoje vlastní lano, kterýmže kterým že je stoprocentní, nebo zkontrolovat tam ty lana a zjistit, hmm. jo, z těch deseti tohle jde ještě použít a, a, používat ho, jo. Ale, ale, jinak jako to... Každopádně já jsem koukal, že ty se Everest vylezl, myslím, že v roce 94, ne, v 94. jsme lezli severní stěnou, středem severní stěny, takzvaným Nortnovým kuluárem Aha. a dostali jsme se do výšky 7300 metrů. Aha. A Everest jsem vylezl až o 4 roky díl v roce 98 Aha. Severním, severním žebrem hmm. a severouchydním pilířem. a když jsme byli na vrcholu, tak jsme byli teprve 12. a 13. člověk, co byl na vrcholu. Everestu bez používání kyslíkových přístrojů. Což je neuvěřitelné, když si člověk uvědomí, že 20 let předtím, v roce 78, vylesl Messner, Messner za bez kyslíku a za vlastně 20 let z té severní strany vylezlo jenom dalších 10 lidí. To, je, já jsem chtěl akorát spíš navázat na to, Jo, to si musím pak napsat poznámkou Messnerovi, ale um, já jsem chtěl akorát navázat na to, že jako líst na, v Himalájích na hory není úplně levná záležitost, takže v 90. letech, jak se s tomu dostalo vůbec, že, že začneš tam jezdit? Já jsem měl to štěstí. Jak jsme se jednu chvilku bavili, myslím, o tom Rusku, hmm. tak já jsem řekl, kašlu na to vysoké hory, polezu až budu starý, protože za A je to strašně drahý. Za B, když pojedu do Jižní Francie na skalky, tak mě stačí 10 000 korun. Strávím tam měsíc, lezu na sluníčku v trenkách. Děvčata obdivují moje deltové svaly, že jo, večer, večer koupíš kopačák červeného vína, zapaříš zaparíš u ohně a jsi odměněn za to, co jsi předvedl přes den. Zatímco, když odjedeš do Himalájí, tak tě to stojí půl milionu, e, nikdo tě tam nevidí, e, ty tam měsíc či dva trpíš a vrátíš se s tím, že jsi nic nevylezl. No? Takže, e, nicméně, když přišla nabídka jet na Everest, jo, tak pro mě byla tak neuvěřitelná, že jsem tři měsíce to ani neakceptoval, pak jsem řekl, fakt můžu a oni řekli, jo můžeš, dej dohromady půl milionu a, a jedeš, no? a my jsme tehdy čtyři, nebo ne tehdy, ale už na sklonku komunismu jsme založili čtyři horolezci firmu. Ze začátku jsme matlali s četkama bokapy a, a střechy a pak se rozrostla tak, že v tých 94. jsme opravovali chladící věže v Dukovanech a zatímco kluci si koupili auto, no, tak já jsem odjel na expedici na Everest. Dokonce i s mým společníkem, vlastně přes něj jsem se tam dostal, takže z té naší čtyřčlený party horolesců z té firmy jsem tam byli dva, jo, a... ale nevylezli jsme, takže... Ne, nevylezli. Ne, takže investice byla v čoudu, řekněme. A byla to investice tehdy? Byla, z, kor ze zpětního pohledu, jako to byla, protože já jsem měl obrovský štěstí, že jsem tam lezl, to bylo šest Čechů, čtyř, pět Čechů a jeden Ital, a ten Ital byl, se tam stal mým spolulescem, to bylo mm -hmm. taky sranda, on mluvil italsky, já jsem mluvil česky a, a perfektně jsme si rozuměli. A <těk> Ital se jmenuje Fausto de Stefani a historicky je to pátý člověk vůbec, který vylezl všechny osmi A v době, kdy se přidal k naší expedici, tak krátce předtím vylezl svou jedenáctou osmitisícovku. tisícovku. A já jsem byl úplný nováček v Himalájích a my jsme lezli to, co z ty úseky mezi vejškovýma táborama třeba za 9 hodin, jo, a Josef Rakoncaj a další parta, jako prostě to třeba lezli 13, jo. A já jsem si pak zpětně uvědomil, že jsem se pohyboval s jedním nejlepších lidí na světě, vlastně na nejvyšší hoře naší planety, jako absolutní nováček a, a že, nám, že mě to vlastně strašně šlo, jo, takže e, Naučil se třeba jako za tu krátkou dobu asi vodně něco? Já si myslím, že jo, určitě no. jo, a hlavně fakt jako ty zkušenosti jeho, no, a tu pokoru. Ono to zní kolikrát jako, tak jako fráze, ale hmm. prostě tak těm vysokým hrám patří strašně moc. Hmm. No a, a, hlavně jsem i získal zase to sebevědomí, jako jo, který třeba někdy v České republice nemáme, jak ty američani, že jo, ale e, ty musíš začít a věřit hlavně sobě a když věříš sobě, tak tak se můžou taky dostávat nějaký výsledky. No. To znamená, jako když nad tím tak přemýšlím, tak vlastně za celých těch, já nevím, 30 let nebo jak dlouho, co jsi vylez těch já nevím kolik hor, tak to asi muselo stát jako docela slušný peníz. Takže vždycky jsi to financoval tímhle způsobem, že jsi jako z podnikání nebo? Ne, já jsem takhle financoval první ex expedice, hmm. první dvě na té na tý druhý už mě pomohlo trošku pár, pár sponzorů. A pak jsem měl ještě na další dvě, které taky byly neúspěšný. Takže já jsem vlastně na začátku měl za sebou čtyři expedice do Himalájí a z toho tři neúspěšný. Jo, takže a, a stálo to skoro, a stálo to skoro dva mega. Jako, jo. takže ten začátek nebyl nějaký oslněvej a zářivej, ale je pravda, že po té neúspěšný čtvrtý, což byla K2 v roce 2001, tak jsem pochopil, že tímhle stylem už to nechci dělat a rozhodl jsem se, že do té doby jsem jezdil vždycky s nějakým týmem a vlastně jsem se svezl, jako ne, nic jsem neorganizoval a tak dále. Tak dál. Ale pak jsem zjistil, že právě to slovo tým, že je to nejvíc a. My jsme nakonec zjistili, že ten tým vlastně v době, kdy se přestalo dařit, tak přestal existovat. Že to nebyl tým, že to bylo prostě několik jednotlivců, který každý si hálil svoje ego a svoje zájmy a chtěl být ten, kdo bude na vrcholu a tak dál. A já jsem po dvojce po čtvrtý teda neúspěšný expedici řekl kašlu na to a budu jezdit do Himalájí na akce jenom s lidma, s kterým stoprocentně věřím a raději v malým týmu a rok na to jsme odjeli na Kanchen jenom ve třech lidech a přesto, že to byla poslední osmitisícovka, kde Češi ještě nestáli na vrcholu, hmm. tak dva z nás stáli na vrcholu a tohle byla ta správná cesta a začalo se dařit. A jak je teda ten rozdíl, <coughs> řekněme, ten tým versus, já nevím, čtyři, pět nebo x dalších individuálů? pak versus ty tři, anebo pak v porovnání s tím, když tam jdeš sám ještě. No hele, to je samozřejmě, všechno je to vývoj, jo, takže já jsem na začátku jezdil v těch, dejme tomu, deseti od roku 2002 ve třech, mm. pak jsme dokonce třeba na Nanga Parbat jsme jeli ve dvou a pak mě nouze naučila <laughs> nebo dvakrát <laughs> jsem dokonce jel sám a paradoxně jsem ještě třeba půl roku předtím tvrdil, že nikdy nepolezu prostě solo. No a pak jsem se chystal na expedici na Manaslu, kde mělo jít po dlouhý době, nás mělo je 10, že to měla být retro expedice Everest 98, ale nakonec odpadali z různých důvodů lidi a já jsem asi měsíc před expedicí zjistil, že nikdo nejede. A teď jsem stál před volbou, buď to zruším expedici a zkusím to příští rok, ale nikde nebylo napsané, že příští rok ty lidi pojedou. A nebo prostě nová výzva, pojedu sám. No a já jsem si řekl: Hele, mám to hlavě srovnaný, mám svou výkonnost, věřím si, tak jedu sám. No a dopadlo to tak, že přesto, že jsem ještě měl během. Opustil jsem, opouštěl jsem civilizaci a poslal jsem SMS-ku trošku, mě bolí zoubek, možná bude legrace. Já jsem pak měl držku, jak když spalkneš pomeranč, jako dvakrát mě rozřezávali dáseň během... Jako nějaký zánět, jo? Zánět, no. Já jsem byl na antibiotikách celou expedici. Neměl jsem antibiotika, tak jsem je měnil za vždycky v poměru jedno, jedna plzeň za tři antibiotika. A sám jsem si ještě několikrát tu dásení rozřezával sám před zrcadlem mm, mm. a skončilo to úplně neuvěřitelně, protože v den svých narozenin jsem stál úplně sám na vrcholu svých devátý osmitisícovky. Takže Příle. To, je to bylo skoro pohádka, no. <laughs> je to nějak zdokumentovaný, zrovna třeba tohleto? Zrovna tohle je dobře zdokumentovaný, protože já jsem tam točil mm. hodně a je to film, který se jmenuje Manaslu číslo de, číslo devět Manaslu od devátá osmi tisícov Karatka Jaroše. Jo. A to už jsem měl v hlavě teda, že když pro tu korunu, pro korunu To jsem Právě jo, to už jsem z toho důvodu jsem tam odjel. V podstatě tady nastal zlom, protože První myšlenka, jako ať vylezu všechny osmi padla, když jsem se vrátil z Parbatu, což byla má šestá osmitisícovka vylezená, tak můj kámoš a sponzor řekl, tak už to vylez všechno, ne? Já jsem na něj koukal, řekl, jsiš magor, jako, má víc sice šest, že jo? ale je jí čtrnáct, jo? Jo, takže to jsem si říkal, to... ale bylo to poprvé, co, co to padlo a navíc pak jsem dva roky po sobě nevylezl. Hned následující rok jsem byl neúspěšný na Daulagiri. Vracel jsem se 200 metrů od vrcholu. Rok na to jsem se zranil na kádbojce, takže zase neúspěch. To je jo? ten prst, jak jsi říkal? To je ten prst, jak jsme se bavili, že jsem si rozdrtil. No a, takže to nevypadalo nějak dobře, no, ale pak jsem se vrátil na Daulagiri a dokonce jsem Během jedné expedice v rozmezí 20 dnů vylezlo dvě osmitisícovky, hmm. takže to naskočilo z 7-8. No a pak jsem odjel na tu devátou s tím, že už eh, chci tu korunu Himaláje, hmm. což znamená vylez všech 14 osmitisícovek, eh, takže to chci udělat. No se vrátím jako k tomu, když změnila se teda nějak tvoje příprava oproti tomu, když jsi lezl teda poprvé na Everest a když už jsi měl třeba 8, 8 9 těch vylezlejch? Hele, změnila se zase bod zlomu, další byl byla Kančen v roce 2002, jak Aha. jsem říkal, to byla první v malém týmu, ale furt jsem ještě pracoval v té stavební firmě s klukama a vlastně připravoval jsem se na tak, takže jsme měli měsíc před bodletem. Jsem strávil v Tahu v Otrokovicích, kde jsme opravovali kotel v teplárně. Mm -hmm. A já jsem tam byl jako stavbědoucí a měl jsem tam partu asi 12 lidí nebo dvě party dvanáct, po 12 lidech, který jeli a jeli jsme non-stop 12 hodinovky, o půlnoci se střídali směny, no a já jsem to všechno zajišťoval, jo, takže vždycky do dvou, do tří jsem tam byl s nima, pak jsem se šel vyspat, pak jsem ráno tam zase přijel na, na sedmou, Zase jsem tam byl s ním, jak jsem šel hmm. dělat nějakou úředničinu, řekl jsem, hele, jedu pozhánět materiál, jel jsem tam k lesu, tam jsem se převlíkl do trenek a hodinu a půl jsem běhal po lesu, vrátil jsem se, tam leželi všichni na pitlech, že jo, protože už mě měli přečtenýho, věděli, že Radek bude trénovat a že oni nemusí dělat. No a tam jsem řekl, no tak takhle to nejde a <hým> vlastně jsem si vyřídil živnosták na horolezectví a a začal jsem se živit vlastně věcma okolo, okolo horolezectví. To bylo někdy v těch 90. ještě? Ne, ne, to bylo v roce 2002. Je to je, stejně jako, jako, čím se jako živí horolezec, jako, <coughs> když tak, máš živnost jak na horolezectví. <coughs> no tak je to, že jo, tady mám knížky. To, takže, tak to je něco jiného. No. no ne, ale to je ono. No, to jo, ono je ono ale za to, víš co, so, v dnešní době, já jsem nikdy neměl manažera. Jo, já jsem hmm. nikdy neměl manažera, neměl jsem tým, který by na mě pracoval a, a podobně. Jo, hmm. Jako mají fotbalisti, atleti a nevím kdo, kde kdo. E, protože horolezectví je sport, který v té době jako vlastně nikoho v ozokách, no zajímá lidi, ale nezajímá manažery, protože manažer, který prodá fotbalistu nebo hokejistu, tak z toho má desítky, někdy stovky milionů. E, když má sehnat... Horolecovi 100 000 na expedici. Pro nás jsou to obrovské částky, hmm. ale pro něj, co z toho bude mít? 10 000, 10 000 nebo 100 000? Hmm. No, takže pro ně to bylo nezajímavý. Takže já jsem si všechno tohle dělal sám. To veškerý PR, schání sponzorů, pak jsem si musel naučit fotit, pak jsem se naučil filmovat, pak jsem se naučil eh, na webových stránkách pracovat, pak jsem se poučil, naučil na Insta, na Facebooku a tohle to, a prostě mm, tyhle věci, začal jsem dělat přednášky a, a tohle mě živilo. Jako, mm. ne, to, že vylezeš na osmu, nikdo nepřiš, nikdy nepřišel sponzor, ale ty si vylezel na další osmu, tady máš půl mega a, a les dál, nám se to líbí. Jako, yeah. Je to o tom, co potom eh, vlastně, jak to Prodáš dál. Každopádně, jako aspoň žijeme v době, kdy tohle jde dělat, že jo. Nedokážu si představit, jak to dělal tehdy ten Messner. Teda. No, tak on žil na západě, pozor, jo. Takže oni to tam měli přece jenom trošku jiný. Já to nečetl, ale někdo říkal: Hele, tady Messner píše v knížce, nečetl jsem to, takže možná to třeba není pravda, ale hmm. že, že jednou dokonce musel přijmout místo pomocného učitele, aby si vydělal na další expedici. jako hmm. jo? Takže samozřejmě, že tam se vydělávalo jinak navíc. My jsme malý Česko, 10 milionů obyvatel, jako jo, takže i malý trh lokální. Mm. Zatímco on byl Rakušan nebo Ital, Já, <laughs> je to takový, do, do, do prostě, ne, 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 je ne, že se o to hádají že jo, částečně, ale prostě je to německy mluvící, třeba jenom to německy mm. mluvící trh už je desítky milionů, jako mm. stovky milionů lidí. Mm. Že jo? Mm. E, anglicky jsou vlastně miliardy. Jo, takže tam ty peníze, takže když vydáš knížku a prodáš ji na českém trhu, tak dneska už je to bestseller o dvou tisíc kusů. Jsou z toho příjmy jo? a on prodával knížky, potom filmové práva a podobně v nákladech 100 tisíců kusů. No, pocit, Takže... že v Dolomitech má i muzeum, že jo? On má pět muzeí. Pět muzeí hm. no, tak to Ta je, to... dobrá persona. Jo, tak samozřejmě na světě neexistuje větší, větší jméno svým způsobem, ať řekneš Mesner pomalu před domovcem, bezdomovcem na tady v Sherwoodu, na, v Praze, na vlakáči, tak, tak ten i bude vědět, kdo Mesner je. Já jsem myslel teda ale změnu přípravy v tom smyslu, jako, že, jak se jako balíš v batoh vlastně. Ne, tak samozřejmě časem. A... Já jsem měl hlavně sponzory na materiál a barter, že jo? Takže. Aha. Což bylo skvělý, samozřejmě je těhou by platný, že máš 10 bunt jako nejlepší světové kvality, když potřebuješ odjest, odjet za 10 000 dolarů na expedici. Hmm. E, Nicméně, to bylo samozřejmě skvělý, a samozřejmě, že pak to šlo i do těch financí. Jo? Já musím říct, že třeba firma Heinpoint, která pochází z Šumavy, hmm. kterou založil Borec taky, takže. První peníze vydělával s motorovou pilou na polomech tehdy v Bavorsku a, a díky tomu vydělal peníze. Na, na tu pilu si pučil u komerční banky. <laughs> Za peníze, které vydělal, tak založil firmu. No a dneska je to firma, která patří v tom, co dělá, mezi nejlepší na světě. Dělá prostě outdoorové oblečení pod značkou High Point a je to česká značka a je to suprová absolutně na světový úrovni. Jo? Takže hmm. s takovými lidmi já jsem se dával dohromady a ty mě podporovali časem. No. Takže pak už jsem měl ten materiál, už jsem nemusel nakupovat třeba že jo, za 200 tisíc na každou expedici lana, jenom boty stojí 20 tisíc třeba jako jo, a takovýhle. Mm. Takže jsem to měl, jo, takže já už jsem, zatímco dřív jsem ty expedice připravoval rok dopředu, tak pak jsem, kdyby mi někdo řekl, hele za, za den jedem, tak já jsem se za den zbalil a všechno jsem měl a mohl jsem je na 8 tisícovku. <laughs> No nicméně asi jako i ty sponzory, když se na těm jako zamyslím, tak to ti stejně tolik jako nepomůže, že, že ti dají bundu, dají ti boty, tak to je jako dobrý. Ne, ale tak jak jsem... říkáš, prostě potřebuješ nějaký ten cash na, nevím, na letenky. Na jo, schopu, jo, jo, já už jsem, samozřejmě, že potom to bylo s některýma firmama, to bylo a je do dneška jenom o bartru, jo, o, tom, hmm. to, materiálu, ale měl jsem firmy, které mě částečně dali třeba finance, částečně materiál a byly i firmy, které dávali jenom pen, materiál. Ale bylo to třeba v částkách od desíti tisíc hmm. po 100 000 nejvíc, 100 000. Nikdy jsem se nepohybal v milionech, jak hmm. se pohybujou fotbalisti nebo nějaký takovýhle. Nicméně ty firmy to fakt musí být asi fanoušci, ne? který prostě jako fakt chtějí podpořit, protože Sam... tam není žádný jako, jak se tomu říká, exposure, prostě jako nějaký visibility té značky. Samozřejmě, že hele, je to, je to přesně takhle, jako jo? já hmm. jsem drtivou většinu firm, který jsem měl, tak to musí to být lidi, který tomu, který tomu fandí, jako hmm. Je pravda, že já jsem třeba jezdil svého času okolo plagátu na D1 a tam byla firma K2. Ona se jmenovala Kvegir a měla software, jejich produkt byl K2. A my jsme se chystali na K2. Hmm. A já jsem furt říkal, kurňa, ty bych měl oslovit, ty bych měl oslovit. Kvegir totiž je název pro K2 místní. Jo, ne, no. Takže to se dělo jak prdel na hrnec. A já aha. jsem je, já jsem je neoslovil, furt jsem říkal, ty bych měl oslovit, ale furt zůstal u těch keců. A pak Smola, já jsem uh, jel zrovna s borcem, který byl z oboru, jako ajťák. Aha. A říkal, hele, to je zbytečný, ty dělají jako takovýhle software a tohle to je zbytečný. Tak já jsem je neoslovil a oni si našli v roce 2001, slavili desátý výročí své firmy Ježišmaru. a oslovili jinou skupinu horolezců a dali milion na, hmm. na tu expedici. Hmm. Jo, ale nedali ju nám, dali ju, dali ju tý druhý půlce, řeknu, nebo třetině té hmm. naší expedice. Hmm. No a potom byla sranda, když jsme se vrátili, ta expedice byla neúspěšná, já jsem měl nějaký svý sponzorik, pro který jsem dělal prostě výstupy a ty výstupy byly vidět jako jo, v mm, mm, médiích a, a na plagátech a na přednáškách a takový a, a teď přišla tahle ta firma, hele dej nám tyhle ty materiály, dej nám fotky a, a udělej nám tohle Já říkám, hele sorry, ale jako vy jste nesponzorovali mě, já plním svým sponzorům, mm, vy se domluvte s tou vaší částí expedice, to, těm jste dali milion, nám ne, mm, jako jo, tak prvně byli naštvaný, ale časem jsme si sedli na kafe pak jsme se i zkamarádili a, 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 vypadalo to na další spolupráci, nicméně najali novýho marketáka a on hrál basket. a firma Kvegir se softwarem K2 začala sponzorovat basketbal, takže jako horolesci zase ostrouhali. No, ono ještě druhý nebo další způsob, jak asi jako monetizovat, já nevím, to, ne... Já nechci říct jako koníček, protože to prostě už koníček není, že to už je za hranicí toho, to už obsese tohle. Ale... ale víš co je pro mě, já ti do toho ještě no. skočím, ještě je zajímavý, když si všimneš jako m, různý, teď už billboardy moc nejsou, že jo, ale no. je, nakonec reklamy, reklamy různě v časopisech a podobně, strašně, strašně moc banky, pojišťovny, mm. všechno mm. prostě mají a sajou z outdooru mají tam horolezce, mají tam prostě jo. nebezpečí, mají tam cestu z hudu, riziko. riziko a tohle. Všichni sajou za outdooru, ale všichni sypou do fotbalu. Tam jdou milionový, desetimilionový, stamilionové částky a horolezci když přijdeš s žádostí o 50 tisíc, tak tě pošlou do kelu, ale na plagát si nikdo nedá, málo kdo dá fotbalistů, hmm. že je to postuda, že jo, potetovaná, spojená s podvorama a, hmm. a s bouračkama v Lamborghini a podobně a, a tak je sice podporují milionovýma částkama, ale že by se s nimi chlubili, jako to, málo kdo to zase takhle dělá. Já jsem chtěl narazit <hým> právě na tu vizibilitu, protože já jsem, se díval na dokument, který je teďka na YouTube, a je to dělal to značka, myslím, že Donald Face, a ty vzali jednoho ližeře, který dělá freeskink, a jednoho známého sportovního fotografa a na osmitisícovce na lhoce, což by měl být asi, myslím, že protější kopec Everestu, mm -hmm. tak se pokusili to, nehráli si teda na hrdiny, vzali si to s kyslíkem a vylezli nahoru a ten lyžař to sjel dolů a natočili o tom 30-minutový jako dokument, což měla být v rámci propagace té značky. A přijde mi jako, že tohle je taky takový, takový jako šílený způsob, jak to monetizovat, jako, ližovat až jako ze samotného vrcholu do základního tábora. Ale asi to prostě jde, jako Rád to představuju. samozřejmě, no. ale další věc je, že nevím, jo, že na to, aby z tohle to natočil, tak, celý štáb tak potřebuješ celý štáb a, a celý štáb. a jestli tvoje expedice bude stát milion, hmm. tak tahle akce bude stát 25 milionů. No, jako a no, už, no, už, no, se, no. už se zase pohybuješ úplně někde jinde, jako hmm. jo, takže je, prvě, musí, je to jsme, jiný trh. Ne? Jsme mimo jiný právě u toho trhu a podobně. Jako hmm. jo. A samozřejmě další věc je kouzlo střihu, který hmm. <laughs> že to ten borec je, no, jako protože já. vím, jak to, tam, <laughs> jak to tam chodí, že jo? my jsme byli na expedici v roce 2000, s Martinem Koukalem, tehdy hmm. to byl mistr svět, čerstvý Mistr světa v běhu na 50 km z Valdy Fieme. A naším cílem, mimo jiný taky bylo, že sjedeme šestou nejvyšší horu světa na lyžích. Hmm. Když jsme viděli, jaké jsou tam podmínky, tak jsme ty lyže nevytáhli ani z vaku v základním táboře. Hmm. Ale byla tam obrovsky sponzorovaná holandská expedice nížina, že jo? Hmm. A byla ski alpinistická. Hmm. A tak ty ty liže vytáhly a vím, že jediný úsek, kde se dalo lyžovat, tak byl mezi, zhruba mezi eh, druhý, to byl druhý? druhým a třetím beškovým táborem. Hmm. To je ta samá hora? Ne, Čoju, šestá nejvyšší hora světa, 2000, 8201 hmm. metr. A tak oni tam natočili několik Takových těch serpentín nebo kristiánek mm, mm, a podobně. No, a pak to prostě se sestřiháš a mm. máš z toho svěst, s čou. Jo. ale <laughs> já, já, já vím, jsem... že to byla komedie, ale tak asi. Já, já, já jim to nemůžu ověřit, protože jsem tam nebyl, samozřejmě, já nesvítil jsem jim to. Ne, ale, ale jsou zase pozor, souborci, no. souborci, který to dokážou. I když byl jsem. Na expedici, nebo byli jsme s kámošem ve dvou lidech v Andách v mm -hmm. Peru a lezli jsme tehdy na uh, Alpamayo, ne na Alpamayo, Artrosonachu. Krásná, nádherná šestitisícovka, pyramida, úplně neuvěřitelná. Hmm. E, říká se, že vlastně filmová společnost Paramount ji má ve znaku. Jo, je taková, jo, jak aha. tam běží takové hvězdičky do slov. To je vždycky Matrhorn. Ne, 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 ne to ne. ne, úplně. Tak e, to by měla být tahle ta hora, nádherný, těžký, krásný lezení. A my, když jsme tam byli, tak přijeli na do výšky 4000 metrů, kde je jezero a přehrada, tak e, dojelo auto. A vystoupili borci, kteří měli na nohách koflachy, jo, no, ty, jako mm. ty duplexy, takový ty m, boty, jako horolezecké. A tam seš normálně, my jsme tam byli v sandálích. <laughs> říkám, co oni tady dělají. Jako, jo. A <laughs> pak mě, pak jsem si všiml, že mají snowboard. A až teprve, když jsme tahali mrtvolu z trhliny, tak jsme zjistili, že má na hlavě Red Bull, jako helmu. Mm. Yeah když jsem si říkal, co tady budou dělat, to nechápu. Takovýhle nemehla. A my jsme tu stěnu Artrosonachu lezli den předtím. A lezli jsme polovinu solo a polovinu jsme se jistili, protože tam to začalo už být jako opravdu trochu jako těžký. A za bouřky jsme utíkali z té stěny a zvládli jsme to během jednoho dne vylezt i slez zpátky, jako s tím, že jsme do toho nastupovali nezodpovědně poměrně pozdě. Mm -hmm. A druhý den jsme byli v základním táboře už a balili jsme se a chtěli jsme odejít a najednou přišla američanka třesoucí se rukou, ukazovala prostě nahoru a já jsem předtím v té stěně viděl pohyby, jako jo, a, mm. a říkal jsem, hele, tam lezou asi dva borci, protože ty jsou furt vedle sebe a tam leze někdo solo, jako jo. Mm. A, eh, tak jsme je sledovali a mezi tím jsme se balili a už jsme chtěli odejít a najednou přišla ta američanka a vytěšený oči a ukazovala, jak se říkal, tak je pravda, že jsem ještě předtím říkal, hele, ten jeden borec tam není, tak buď to je někde zalezlej ve stínu, anebo strávil zbytek života v kotrmelcích. Bohužel druhý byla pravda, no tak jsme se rychle převlíkli a utíkali jsme k té hoře, no ale ve vejce pět tisíc metrů, jo? takže než jsme to si tam dostali, tak to trvalo asi hodinu a možná dvě a pak jsme jenom našli takhle krvavou čáru, která vede prostě a končila v trhlíně, tak nám bylo jasný, že Borec spadnul a zabil se. Nicméně jsme tam ještě byli nějaký angličani dva, tak jsme udělali stanoviště a slanili jsme do té trhliny a to mrtvolu, byla to fakt už mrtvola, což jsme hmm. čekali, jsme vytáhli teda ven a mezi tím ty dva borci, který to byl štáb, který měl natáčet, jak tenhle ten borec na prkně bude si hmm. Jako dolů. Já vím, že to za určitých hmm. podmínek jde, bylo to, má to sklon jako prase, ale vím, že jsou borci, který takové věci dokážou. Ale jsou určitý podmínky, kdy to jde a jsou určitý podmínky, kdy to nejde. Hmm. A nepochopil jsem, že ten borec, když takhle lezl od spodu nahoru po vlastníma silama, po, že na mačkách se zbraněma, hmm. že vyhodnotil, že je to světelný. Jo? Protože hmm. za určitých okolností nebo podmínek bych si troufl pře pře to splužit i já. Ale za těchto podmínek, kdy to bylo podfoukaný takový jo, a dělalo takový šindele, kdy vlastně se vždycky zlomil a, a, a byl skok půlmetrový a mm. zase se to a ten, tak to bylo nejetelný de facto. Mm. Jako. A ten borec vlastně spáchal, bych řekl, téměř sebevraždu tím, vlastně, že do toho vlezl. Jako. A, a, měl na hlavě helmu Red Bull, což no. je zajímavý, protože to bych řekl, že už nosí určitá skupina lidí, která to má i v té hlavě srovnaní já, jsem, já jsem koukal, co jsem se koukal na ten dokument, a teda mohlo to být teda i kouzlo střihu, tak tam opravdu měli s sebou štáb, ty dva kluci měli liže, jediný, jako, co oni měli na sobě, byly ty liže na těch zádech, hmm. vylezli na ten kopec úplně v nejlepších podmínkách, jaký tam asi v té sezóně byly. Tak to musíš, že A, a vypadalo, a pak si to si jako akorál dolů a vypadalo to, že, že je to jako baví, mě, mě to, pro, pro, mě to byl první dokument o který jsem kde viděl, dva, klu, hmm, dva hmm. kluky, který si dosedně něco na ližích, No jasně, byl by je blbý, když potom napadne dva kluky z Prahy, že to se taky, protože viděli super video na YouTube. To, to jsem a, byl já, a děm, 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 jsem někoho, kdo mi to rozmluví. <laughs> a jdeme, jo, a, a máš další dvě mrtvoly, no, yeah. protože ono, víš, že už je to jiný level. Jako, no. A ještě sranda s tím natáčením, když se k tomu dám, takže jo, já jsem samozřejmě část mý, nebo veliká částní profesionality je v tom, že jsem to byl schopný fotit a filmovat. A dokumentovat, a mm -hmm. jsou z toho taky krásné srandovní zážitky. Vlastně kdy třeba jsem byl na filmovém festivalu ve stejné kategorii, kdy přijel tým, prezentoval výstup na Antarktidě, nebo ano, no na Antarktidě, kdy prostě tam borci přiletěli letadlama, vyskákali s padákama, že jo? to už dole byl štáb pěti filmářů, který to snímali ze spodu, další to snímali z letadla, další letěli s těma borcama, no a náklad na takovýhle film byl, že jo, asi jasných v desítkách milionů dolarů a, a, ty seš na festivalu ve stejné kategorii s filmem, který jsi sám natočil, pomalu pak sám se stříhal a, a to, jo, což byla celkem sranda, no. Tak ty o tom mluvíš tak jako hrozně pokorně, ale jako když si v Čechách řekneš jako horolezec, tak první, kdo se vybaví jakaž, skoro každému, tak seš ty. Uh... No tak děkuju, <laughs> je, to, je to hezký samozřejmě, že v dnešní době máme už tady jiný démony jo, na skalkách, že jo, jednoznačně Adam Ondra, což je taky sranda, že jo, protože hmm. já jsem já ho znám od mala, já hmm. jsem stejně starý jak jeho rodiče hmm. a pak je tady třeba úžasná holka Lucka Hrozová, já jsem stejně starý ale zase jsem, jak její rodiče. A pak jsme jednu chvíli byli v takovým Alpi Extrém týmu, který dal dohromady člověk tady, laďa Rásko. A vlastně já jsem byl s jejich dětma ve stejným týmu. Jo? Tak mm -hmm. pro mě to, to znamená jako takový trošku <laughs> lechtá v podřízku člověka. Ale jsou to lidi, kteří mají zase jo, úžasný... Adam. Já jsem na Adama upozorňoval... Od třeba jeho 14. nebo 16. let na každý tiskovce, kterou jsem měl, tak jsem o něm mluvil, protože on už v té době vlastně v okamžiku, kdy přešel z juniorů mezi z dospělý, tak hned vyhrál svěťák hmm. a hned vyhrával mistrovství světa. A nikdo ho bohužel neznal. Já jsem na ně upozorňoval a nikdo ho neznal. A furt, e, to. Ale teď už je to jinak naštěstí a vlastně nakonec Adam už bude patřit mezi nebo patří mezi nejlepší světový lesce nebo v tom, co dělá, tak je nejlep, téměř nejlepší na světě a nakonec i marketingově a mediálně. Ty. I v Čechách jako velmi Jasně, no, jako, Když no. se ptáme lidí, co třeba nás poslouchají, jako s kým by rádi slyšeli rozhovor, hmm. tak často zmiňují právě Adama. Jasně, hmm. no. A v, čem teda tě zaujal už jako mladý? No, protože jsem ho znal od mala, takže jsem věděl, že je prostě extrémně dobrý. Jako hmm. jo, že, protože se v tom horolezectví pohybuju a samozřejmě má doména v té době byly osmitisícovky, nicméně on měl to štěstí, že je, oba jeho rodiče byli špičkoví horolezci v té době. Hmm. A, takže jsme se znali. Jo? Hmm, takže hmm. já jsem věděl, prostě, když jsem ho potkal v hale v devíti letech, tak tam lezl líp než já. Jako už, jo? A, a, pak, pak, když mu bylo jedenáct, tak už naháněl špičku světovou a ve 14 je porážel. Jako. Hmm. Na, čem, na čemu takový jako člověka záleží? Je to, jako, je to fyz, nějaká fyzická odolnost, nějaká psychická odolnost, cíla? U něj nebo u mě? U, u všech, <laughs> jako u, u kohokoliv, jako, kdo je schopný vylíst navíc, jak jednu osmitisícovku. No ne, tak to je jiná disciplína, že jo? To je jiná disciplína. To je něco, Asi... hle, to je, já vždycky říkám, Adam Ondra je Usain Bolt. Jo, jo takže v nepůjde v nikdy, nikdy nepůjde na osmu? No, já myslím, že ne. Hmm. A uh, já jsem keňský vytrvalci, který běhají maraton. Jo, hmm, hmm. je pravda, že já jsem si prošel v té atletice, když to zjednoduším od stovky až po ten maraton. Jo. Hmm. Jsou lidi, který chytnou jenom, proto jsem řekl, že si myslím, že tam Adam nepůjde, možná pro zvědavost, ale rozhodně ne, dělat nějaký řeknu, zázraky. Tak Adam je prostě ten Usain Bolt, který běhá 60. Stovku, samozřejmě pak se proslavil hlavně díky mi ty, kde lezel kilometrovou stěnu, jo, tak se posunul na ty střední tratě, ale myslím hmm. si, že na ty maratony nikdy neříkej nikdy, jo. podívá se, ale je to úplně jiná disciplína. A když jako, my to trošku naťuknul předtím, když jako si to představím, tak nebo když vidím ty fotky nebo nějaký videa, tak prostě jako lidi ťapkají, že jedna, jedna noha, druhá noha a tak a, a, jako když je počasí a tak, tak to vypadá jako, nechci říct jednoduše, ale jako uh. by podobně, když já nevím, já bych se sebral v Norsku, jsem les na nějakou trolltungu, prostě vyšlapanou, řekněme, cestu, je to hrozný hmm. krpál, ale prostě krok za krokem se tam člověk dostane. Je, je potřeba na to mít jako nějakou, já nevím, přípravu, já nevím, aby člověk uměl, jako, ne, jako chápu s lanama, že jo, ale jako víš co, um, jako já si, já, já tři, v životě jsem... bych nevylezl skálu. Hm. Samozřejmě, že to je, tu přípravu to chce, nebo je, to, já, já jsem už se zmiňoval o tom, že jsem prošel od stovky až k maratonu, jo, hm. ale zase jsem prvně na skalkách pak těch středních vedehora, pak ve velkých a pak nakonec malá. A samozřejmě, že když máš v hlavě a v rukách zautomatizovaný, že tady mám cepín, tady hmm, mám osmu, hmm. tady mám karabinu, tady se navazuju, můžu se koukat tamhle, tak hmm. je to obrovský plus k tomu, co, k tomu, co děláš. Jo. Hmm. Ty lidi, kteří tam jdou šplhat po laně, to úplně ten potřebují, ale hmm. to nejsou, jak říkám, to nejsou hrolesci. To je neuvěřitelné, že v dnešní době kdy vlastně se od kyslíků pouští a podobně, jo, tak jako je to něco jako, když vylezeš s kyslíkem na osmu a vylezeš tam s kyslíkem a za pomoci šerpu, který ti ještě staví veškový tábory a vaří a, a, a dají ti ten kyslík, roznesou ti ho na, po, po, po té cestě, tak je to, já vždycky říkám, je to něco jako jet tour de France ale na motorce, hmm. no? nebo na, na elektrokole. Hele, věc, kdyby tě no. chytli na Tour de France na elektrokole, tak máš ostudu a jsi diskvalifikovaný a nepůjdeš mezi lidi. Hmm. A tady tyhle ty lidi ze sebe dělají hvězdy show businessu a marketingu a všeho a hmm. přitom vlastně říkám, v jiných disciplínách by to byla vlastně ostuda. Napadlo ti někdy před já těma 20 <laughs> rokama, když tam byl ze začátku, že by se tohle někdy mohlo stát? Že by to tam takhle lidi chodili, jak prostě pamlu na výlet. Ale ono to v té době už, dá se říct, začínalo. Ono to zase vždycky, hele, pak ještě, abych nebyl zase úplně tak přísný, ono to určitě, vždycky je to, ale mohl si ten člověk koupit Porsche, mohl si frajeřit yeah. jinde a jináka. A to, jo, tady tohle to bude, i tohle bude určitý výkon vždycky, jo, hmm. a je tam ohrožení a je tam nepohodlí, jo. Není to samozřejmě to horolezectví, jak dělá Mára Holeček a nebo Zdeněk a podobně. Zdeněk Háček, ale prostě hmm. ať si každý dělá, co chce, jak chce, hmm. ale ať o tom mluví tak, jak to bylo. Jo, tady tyhle ty lidi ti potom neřeknou, byl nebo byla jsem na Everestu, byla jsem tam se čtyřma šerpama a s kyslíkem. Oni hmm. řeknou, byl jsem na Everestu, no tečka. Ne. A pokud to z nich nedostaneš během hovoru jinak, tak, <laughs> tak, tak to z nich nevyleze. <laughs> Já jsem se chtěl vlastně zeptat na ty šerpy, jak oni tam žijou. To je asi jediný způsob jejich, jej, jejich obživy? Ne, tak není, samozřejmě. tak Šerpové, šerpové to je vlastně etnikum. No. který se proslavilo jako vejškový nosiči. Mm -hmm. Je to daný pravděpodobně geneticky, mm -hmm. protože oni, já nevím, před pětisty lety přišli z tibetských náhorních planin, mm -hmm. který, kde se žije až ve výškách 4000 metrů a ve, jo, zhruba. Což mimochodem, když průměrný Evropan půjde do třeba do těch 4 kilometrů, tak se mu začne… Tak už může umírat mm. i na výškovku, jako. Už umíráte? Může, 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 když okay. máš indispozice. Mm. Jo, a oni, a oni tam to tam pochází. A oni tam odsaď pochází, takže mm -hmm. asi se to propsalo nějak do genetického fondu, řejme tomu. Mm. A, navíc se tam rodí a žijou v těch vejškách, sice nižších, jako už teď, oni se přišli do dvou údolí, do Nepálu, hlavně mm -hmm. teď, Himalájích. A už na začátku se proslavili jako svou výdrží a to normálně se tam samozřejmě zabývají zemědělstvím a, mm -hmm. a nebo nošením nákladů, zásobováním a podobně, ale proslavili se a jsou žádaní jako vejškoví nosiči, takže e, v dnešní době elita těch vejškových nosičů, to jsou borci, kteří si sami teď už založili agentury mm -hmm. jo, a dřív to v těch mých začátcích, tak tam bylo řeknu e, pět a, do desítky agentů, který ti byli schopni zařídit expedici. Hmm. Jo. Dneska jich jsou stovky. A patří, dřív patřili Evropanům nebo Američanům, dneska patří tém Ti šerpům jo, jo. převážně. Protože jsou to šikomní na biznis lidi jo, a dokáželi by dělat peníze a, a ta elita z nich jako děti studujou v Americe na školách a, hmm. a podobně. Jo. Takže samozřejmě furt je tam velká část, která žije tím tradičním způsobem života. A to jsou teda lidi, kteří ti pomáhají, buď ti nesou batoh nahoru, nebo ti pomáhají právě s tím kystíkem, nebo tobě to by ne, to, vždycky, To je ale... tak, že jsou dvě skupiny vejškových nosi, nosičů. Mm -hmm. Jedny, který ti donesou... Přeženu z Katmandu věci do základního tábora, to je těch 14 ten je v pěti tisíci metrech třeba. A 14 jo, za... dní se to dá, to se jde někdy tři dny, někde nejdelší pochody jsou čtr... zhruba deset dnů. Já mám totiž kamaráda, který no. právě ten okruh šel no, a no. vyprávěl na tom, že to je, to je jedno. <laughs> a e, pak jsou takzvaný vejškový nosiči, to je ta Aha. elita, to jsou tyhle ty šerpové, kteří těm lidem pomáhají od základního tábora nahoru až na vrchol. A jsou šerpové, který třeba na vrcholu Everestu byli 20krát. Pff, to jste... už je pro ně biznis. Oni samozřejmě tam lezou z 99% s kyslíkem, jo, protože mm -hmm. oni jsou tam v práci, no, proč by si ničili zdraví jako, nebo riskovali nebo zvyšovali jako riziko, že se jim něco stane, ale, ale jsou to démoni. No. A jak vlastně probíhá, tak oni teda jsou aklimatizovaní v té výšce, ale jak probíhá tvoje aklimatizace, když tam přijedeš takhle? No, proto trvá ta expedice třeba tak dlouho, jako jo, mm. protože ty, když přijedeš neaklimatizovaný, což znamená nezvyklej na vejšku mm. z Evropy, tak vyřídíš věci v základním, v Katmandu, povolení, permity a tohle, pak se přesuneš třeba autem k výchozímu bodu treku a tam odsaď podle vzdálenosti tři dny až 10 dnů jdeš pěšky s těma nosičema. Mm -hmm. Každý nosič nese zhruba 25, v, v Pákistánu striktně 25 kg, v Nepálu jsou to borci, že si naloží prostě třeba 40, ale řeknou si přidáte mi a ty mu bez problémů přidáš, že mm -hmm. jo, protože to mu znáš? No a ty ti donesou do základního tábora náklad a to je třeba jde s tebou 100 nosičů, jo. Mm -hmm. Který, a ty máš základní postavíš pod horou základní tábor ve výšce Zhruba třeba 5000 metrů, průměrně. Mm. Ty nosiči odejdou a přijdou až, když končí expedice. Jo, jasně. A my jsme tam zůstávali sami, bez výškových nosičů. Měli jsme eh, od agentury, o kterých jsem mluvil, kuchaře eh, a pomocníka kuchaře, a ještě tam je takový styčný důstojník. To je taková funkce přežitá, která za kterou zbytečně utracíš peníze. Ale, ale je, tam, je tam, no. A. Ty lezeš, pak je to na nás, že jo, to lezení od základního tábora nahoru si to pendluješ. A začne takzvaná aklimatizace, protože už ve výšce 5000 metrů je e, v podstatě polovina kyslíku oproti tomu, co decháme tady. Hmm. A kdyby nás tam hodil vrtulník, tak tam může, všichni. Hmm. Jo? Ale ty, že se tam dostaneš pomalu, tak si to lidské tělo na to je schopný zvyknout hmm. a se. A ty začneš lézt do výšky 6000 metrů, postavíš tam tábor a jdeš zpátky za prvý pro další materiál, za druhý kvůli tomu, aby si malinko odpočal. Mm -hmm. Pak vylezeš zase do 6000, přespíš tam, jdeš do 7000, postavíš druhý věškový tábor, přespíš tam a jdeš zpátky dolů, zase pro další materiál. A takhle penduleš nahoru dolů a u toho se to tělo je schopný zvyknout na ten pobyt v těchto extrémních vejškách. Takže proběhne takzvaný proces aklimatizace. Až jsi dobře aklimatizovaný, tak můžeš přemýšlet o útoku, řekněme, útoku na vrchol. Ale hmm. nikdy tam ti není komfortně, ne? No tak, hele, komfortně, každý má hladinu komfortu <laughs> někde jinde. No, Já jsem teď dělal rozhovor sice do automo časopisu do automobilového, ale nějak tam jsme vzpomínali na různé věci a tak jsem si vzpomněl na to, že jsem teď nedávno uh, zjistil, tak, tak bajvoko jsem počítal, že jsem třeba 6 let svého života spal na karimatce. Což je číslo, které i mě překvapilo. Jako. <laughs> Protože... To, no. to je síla, jako, když to vezmeš. Jo, jsou to, to na, nakonec tady. součty. Na K2, já jsem během přednášek, co dělám, tak jsem říkal, hele, já jsem na K2 strávil Tady v základním táboře ve výšce 5000 metrů a ve Stěně K2, tak jsem strávil půl roku svého života. Hmm. A pak jsem si říkal: kurně já přeháním a tak. A pak jsem to spočítal a zjistil jsem, že to nebylo pět, ale sedm. <laughs> jo. Jo, sedm měsíců spíš na šutrech, na ledu, na sněhu a, a sež určitým nekomfortu. Ale pro nás je to komfort, protože hmm. v tom základním táboře tam se. Tam se o tebe stará ten kuchař hmm. a pomocník, takže ty tam máš svůj osobní stán, abys měl taky trošku svoje soukromí. Chodíš do, na, na oběd nebo na snídaně, kterou ti hmm. udělá, uvaří ten kuchař, takže ty jsi tam ten sáhyb, jak byl v dobách prvních expedic Hilaryho nebo Maloryho ještě hmm. předtím. No a ten ti. Uvaří, co si nakážeš nebo co ti na očích vidí. Jsou to strašně šikovní a perfektní lidi. Jo. Máš tam knížky, máš tam dnešní nové počítače, tak koukáš mm. jako to a takže se tam tak poflakuješ. A... Ale je pravda, že i, i tam v té vejce prostě to lidské tělo uh, je devastované neustále jo, tou vejškou, protože uh, v těch pěti tisíci metrech nejsou podmínky uh, pro dlouhodobý lidské přežití. Hmm. Jako na, na, světě, na zemi, na zemi, na planetě jsou nejvýš osídlený 4,5, ale to jsou hmm. Jimky a do těch 4 000 metrů se tak nějak žije, ale v 5 tisíce se nedá dlouhodobě přežít. Tam už nejsou ani zvířata, ani stromy, ne? Nemůže... Stromy tam nejsou. tam, no, tam už není no. jako nic vůbec, ne? V podstatě šutry, šutry a to, no. no. Ale zase, jo, tam je ještě třeba... Jak jsi říkal o tom komfortu, eh, Víš co, to je, jsi nahoře v sedmi tisících, venku je válnice, vychřice, sněží a, a ty ležíš ve stanu a máš takhle tři centimetry voducha to plátno toho stanu, který je široký nebo tlustý, já nevím, půl milimetru hmm. a ty seš v komfortu, protože venku je nekomfort a, a, a ty, ty seš jak v ráji, protože, protože tobě nesněží do ksichtu a, a nebo mrzají prsty a jsi v teplým spacáku a můžeš si uvařit teplý čaj a podobně. Jo. Takže takže seš luxus. Jako teď už chápu ty šerpy, hmm. protože jako když jsi říkal, že kolik lidí a kolik materiálu, kolik těch jídla, že jo, pro, celých, pro, pro celou tu expedici, to musí být obrovské množství věcí, které tam nese, že jo? Ono no, tam seš na dva měsíce. Hmm. Dva měsíce. Tam jo, bydlíš v podstatě. Tam bydlíš, no. A třeba jenom na tu expedici, když jsme byli dvou nebo tři expedice, tak jenom naše stany, tak jsme měli sebou třeba na, tu, na to lezení a v pobyt dole, tak jsme měli jenom třeba deset malých stanů, jako hmm. jo, no, ale každý ten stan vážil pět, 8 kilo, jo? Hmm. takže hmm. teď si to násob, oni si tam musí do, dovést um, desítky kilogramů rejže, desítky kilogramů si... uh, těstovin, nějaký ovoce a takový, jo. Takže máš a... fakt jako stan vyložený, jeden nebo dva stany na jídlo, já nevím, další na, já nevím na co, na no, vodu, no, prostě, no. já nevím kde co. Ne, ty máš svůj stan, jako kde spíš. Dřív jsme spávali teda po dvou, pak časem jsme si udělali ten luxus, že jsme spali každý sám, protože e, můžeš si prdět jako <laughs> sám sobě. Můžeš pod si to zahřát, jak chceš. <laughs> a neobtěžuje s tím spolulezce. E, pak máš takzvaný společenský stan, kde se scházíme na oběd, na snídaně večeře. A Kuchaš má svou kuchyň, že jo, a pak je tam třeba nějaký zásobovací stán. Hmm. No a samozřejmě raketa neboli toaleta. <laughs> <laughs> no to <je> <laughs> na to je taky stán. Na <laughs> proto to je taky stán. Protože je to jenom metr na metr a no. je strašně vysoký, že jo? <laughs> nebo je dva metry vysoké ještě aby. A je, to do dí je tam díra prostě mm. v líně nebo v ledovci nebo v šutrech a tam To si vzpomínáš, to je na... výborná nějak jo, dokumentovala jo, jo. tohleto, jo, jo, jo. <laughs> to bylo, <výborný>. to bylo <laughs> Jak dlouho to teda trvá, když seš teda už aklimatizován v základním táboře, nebo ne v základním táboře, ale v něco ne, ne, vejš, než vyšplháš třeba na ten Everest? Je to, Hele, já, je, já, je já to... jsem říkal, že od postavení základního tábora od no. okamžiku postavení základního tábora, tak zhruba do měsíce můžeš uvažovat o vrcholu, mm. jo? A někdy ten přístup k té hoře je 14 dnů, pak měsíc zhruba, než se vybuduješ tu cestu a mm. klimatizuješ se a můžeš a čekáš na takzvaný vrcholový počasí, což je vlastně e, bezpodmínečná podmínka toho, abys šel na vrchol protože ty nemůžeš lézt za každého počasí. Ty musíš lézt na vrchol za jednoznačně ideálních podmínek. To jsem právě koukal v jednom z těch tvých videí, videí tuším z roku 2004 nebo 2002 nebo tak nějak, kdy jsi dokumentoval ty sám tou cestu, ještě nějakou asi jako VHS kamerou nebo něčím. Hmm a tam si právě zmiňoval, že se to jako válíte, že prostě si říkám, aha, tak jako oni asi čekají prostě, že bude dobrý počasí. No, Takže no. tam jako nic neděláš, že odpočíváš v podstatě v tom stanu a, čteš knížky nebo něco. A... No, tam, tam nečteš knížky, když seš v té vejšce, jako v základním táboře, jo, tam, tam jsme četli knížky. Jo, jo to jasně, no. Jsem přečetl sedm knížek za expedici třeba. <hým> jo. To taky je sranda, já jsem jednou uh, už přečetl všechny svoje knížky, a kámoš spolulezec Martin Minařík tam měl dějiny amerického národa, knížku, která měla asi 900 stran. Tak já jsem mu začal číst a četl jsem ji a četl a četl a dostal jsem se na asi 756. stránku konečně do období roku 1920 30 40, kterým hmm. je už, ne, že by ho zažil, ale něco říkalo, přece jenom už je nám to blíž, už to není ty, vlastně. už to nejsou ty indiáni a kolonizace a všechno hmm. jako. A byl jsem nadšený, že poznávám některé věci a tohle No a zlepšilo se počasí a, a my jsme začali lézt a už jsem to nedočetl dál, tak hmm. jsem si vzal sebou dom. Že to dočtu, ale přečetl jsem 10 knížek a, a deset stránek a už jsem se dál nedostal. No. Yeah. <laughs> Takže dějiny amerického národa od roku 1920 na mě ještě čekají <laughs> na nějakou expedici nebo na důchod. No. Mm. Ale já jsem se chtěl spíš zeptat, jako, že když už teda víš, že máš ten den teda, kdy jdeš nahoru. Tak jak dlouho jako lezeš na ty? Protože ten základní tábor si říkal, že někde v pěti kilometrech, aby se dostal no, do těch vod. Ale když přijde takzvaný vrcholový počasí a třeba to vztáhneme na tu moji poslední K2 jo, no. v roce 2014. My jsme teda předtím jeli se aklimatizovat na jižní polokouli do na, výstupem na Huascarán, což se nám nepodařilo úplně dokonale, ale aklimatizovali jsme se v Jižní Americe, přiletěli jsme zpátky, před, převlíkli jsme, vyprali jsme slipy a letěli jsme do Pákistánu a mazali jsme pod kárvojku. A aklimatizace asi proběhla dobře, protože my jsme přišli do základního tábora a bylo krásný počasí tak my jsme, já jsem tlačil na to, že jeden den budeme stavět tábor a druhý den už budeme do stěny. Což mě nakonec kluci ukecali, že to je spolu že to je moc rychle, tak jsme ještě jeden den vydrželi hmm. v základním táboře, ale už třetí den od příchodu do Bejzu, tak jsme vyrazili a v noci, v jednu hodinu a Vynechali jsme tábor ve výšce 6000 metrů. Je ale vylez, vylezli jsme až do 6.6 a na místě, kde se nikdy stan, tábor nestavil, tak jsme postavili uh, tábor. Takže hmm. my jsme vylezli 1,5 km za den. Druhý den jsme vylezli až do výšky 7400 metrů. Hmm. Jo, Takže jsme za dva dny vylezli do míst, kde jsme se v roce 2003, když jsme byli na expedici na K2, tak jsme se sem dostali za 50 dnů. Vlastně. <laughs> jo, takže to bylo úžasný. No, Co tělo, a... jak na to reagovalo? No, já jsem byl v pohodě. Já hmm. jsem byl v pohodě. Petr Mašek tu aklimatizaci nesnášel tak dobře a tráva on za trávníček relativně dobrý taky. E pak přišla, pak jsme zůstali v téhle tý vejšce spát dokonce dva dny. E Kvůli tomu, že jsem tak nějak tušil, že příští pokus už by mohl být vrcholový. Hmm. Takže jsme tam ještě chtěli tu, expedi tu aklimatizaci prohloubit co nejvíc. No ale bo bohužel přišla do toho vychřice a začal nás zasejpat sníh. A já jsem, když už to prostě tábor mizel pod sněhem, tak já jsem vylezl ven, že to půjdu odhrabat. A kluci pak říkali, hele, už jsem neléz a začni sestupovat, my do doženem. A už mě nedohnali. Hmm. Že tady my jsme byli za hřebenem. Hmm. A tam nebyla ta vychřice tak strašná, jako jo. Sice hmm. tam se usazoval ten sníh, proto nám to zapadával ten stan. Ale já jsem musel sestupovat po tom hřebenu. No a jak tam byla strašná vychřice, tak já jsem nemohl čekat. A já jsem za jeden den slezl až 2,5 km vejšky až do základního tábora. A kluci byli pomalejší, tak cestou nouzově bivakovali v 6000 metrech a slizli jsme dolů. No. Takže, takže třeba 100 metrů, abych si to představil, může trvat hodinu, ale i dvě, ale i tři? Hele, na Anapurně e... Já teda řeknu, já řeknu postup, když jsme šli na Anapurnu. No, Byli klidně. jsme aklimatizovaní, taky z Lohoce, kde, mm -hmm. kde jsem zvolil aklimatizaci, protože Anapurna je objektivně strašně nebezpečná. Strašně moc mrtvých tam je. Kvůli čemu? E, laviny a padající se raky, to jsou no. ty kusy ledu. No. A to je, je objektivně nebezpečné. To musí se říká objektivně nebezpečné. To to je poslední, ne? Ne, poslední. předposlední. 30. Předposlední. Mm. My jsme potom teda postavili první Veškový tábor, nakonec v šesti tisících, a vrátili jsme se. A pak už jsme šli pokus na vrchol hmm. rovnou. A Takže jeden den ze základního tábora do uh, prvního Veškového, <kly> ne, první Veškový jsme už vynechali, hmm. šli jsme rovnou do druhého Veškového. To byl jeden den. Pak jsme šli do Trojky, ale spadla tam obrovská lavina v době, kdy jsme sám pohybovali a nás tam bylo 30 a 25 lidí, 23 lidí řeklo, že na to kašlou a že jedou dom. Zvalili to a odjeli a my jsme zůstali v sedmi lidech. Jsme se domlu, přemlouvali, že to zkusíme jako přece jenom bysme. A druhý den jsme do toho šli znova. Vylezli jsme do třetího věškového tábora. Následující den jsme vylezli do čtvrtého výškového tábora, 250 metrů za den. Mm. Další den jsme vylezli opět 250 metrů za den jenom, protože byly strašné podmínky do pátého výškového tábora. Tam jsme postavili ten poslední tábor, to bylo ve výšce 7000 metrů. A druhý den jsme chtěli jít na vrchol, ale protože to počasí nebylo nějak extra dobrý, tak jsme se rozhodli, že nepůjdeme druhý den ráno, ale že půjdeme ten samý den večer. A v 9 hodin v noci jsme zahájili výstup a poslední kilometr jsme lezli vlastně non-stop 12 hodin a, v 6, a v 10 hodin ráno jsem byl na vrcholu. To tam je ten nádherný záběr. Takže my jsme lezli, ta, ta špička, no, no, tam jsem seděl, já jsem tam byl sám v tom okamžiku, a tak jsem seděl rozkročmo, rozkročmo na hřebenu a abych udělal fotku, no, tak... Máš to někde? Je to někde? To na internetu, ne? Já si myslím, Asi jo, já si myslím, že když tam klikneš na Anapurnu, takže to tam najdeš. Koruna Himalaje? To bychom se mohli, možná bychom mohli projet i celý to, jak to vlastně vypadá, jak tam jsou ty hory. Ne, musíš dolů. Tak a tam v levé části bude Anapurna. Tak, Anapurna. Jo, Tohle metr. je pátý větškový tábor. To vypadá jako, že si to musí každou chvíli utrhnout. M ono se to utrhne. <laughs> <laughs> Teď už to tam není. <laughs> Teď už tam není, protože tady odsaď právě padaly ty obrovské laviny jo. tam dolů na nás. Jako. No, To vypadá, že už jako je na cestě, že už se to hejbe. No, však to je odtrh, hmm. který opravdu každou chvíli hrozil zřícením, řícením. No. A Tady, když jo, když naraluješ dolů, tak tam možná budou fotky, nějaký fotky. Ne, tady, jak byla ta levá. Jo, tady nejsou. Ne, nedá to. se tady někde ne. na to kliknout? No. Tady jenom čistě jo, tady tak zkus napsat Radek Jaroš a Napurna, jestli tam bude ta fotka. Já si myslím, na, ne, ale kdybych to měl někde. v ruce, tak to asi najdu, ale. <laughs> Takhle. Jo, jo tady. Vná, hned ta třetí. Jo, no. Tohle je ta lavina, jak jsem říkal, že tam spadla. Byla z toho nějaká, nějaká tlaková vlna? Uh, hele, z tohohle byla. Uh, ono ještě v noci, po téhle pádu, téhle tý laviny, tak uh, my jsme... Uh, tam bylo hrozný počasí. Tam furt okolo padaly laviny mm -hmm. a strašně tam skučel vítr a bylo to jako v hrozným filmu. Nějakým. A teď já jsem si říkal... Dob prdele, tohle už nejsou, tohle to už není vítr, to je něco jiného. Tak jsem se jako v noci klekl na kolena, rozepnul jsem zip a podíval jsem se za sebe do té stěny a teď jsem viděl, jak se tou tmou proti mně valí obrovská hradba sněhu a říkám, ty vole. Tak jsem vlezl do ubytí, říkám, trávolavina, sedli jsme si takhle zá, zády, zády k tomu, k té stěně, a teď jsme čekali, kdy to přijde, no. no ono to nepřešlo, jenom nás tlaková vlna chytla, no, no ale ráno, když jsme stali a uh, viděli jsme, tak 100 metrů vedle našeho stanu byla kilometr dál čára laviny, která proletěla voku. A to byla tahle ta, jako jo. A to byla sranda, fakt, no sranda. Teď sranda, že jo, že vylezeš hmm. v noci, teď vidíš, jak se to na tebe valí a říkáš, tyjo, jak si tam tak sedneš a čekáš, no. Osobně teda po jako asi... v nikdy nebyl, ne? Nebyl, naštěstí musím naštěstí. zaklepat, jakože že jsem... A protože to bych asi nebyl tady. A potom asi ještě usnul, jako, že tam koukáš na lavinu. No, tak ono moc tam nespíš, to jako... Jako si ani říkám, že se tam nedá spát, jako když tam skučí furt vítr, že, že to není úplně Ale ne, jako... tak každý to má jinak. Hele, můj, jeden z mých spolulesců z Deněk Hrubý, ten tam spal vždycky jak mimino. Jako, jo. To, ten, ten, to byl zase takový, že... Ten si přijel odpočinout z práce. Jo. Každopádně, když jsi pak uh, po téhle fotce slejzal dolů, tak se ti stala ta tvoje příhoda s tou nohou, ne? Jo, jo, tam jsem omrzl, no. Co se to přehodil? No tak víš fotka. co, jak, jak jsem říkal, my jsme šli nahoru, vlastně lezli 6 dnů non-stop. Mm. Jo, uh, lezeš de dehydrovaný, protože i když si ráno uvaříš, večer si uvaříš, nedostaneš do toho těla tolik tekutin, uh, jak bys potřeboval mm. ideálně. Jsi dobře aklimatizovaný, což znamená, že máš namnožený červené krvinky, hmm. což ale znamená zahuštěnou krev. Hmm. Takže dehydratace ti zahuští krev, červený krvinky namnožený ti zahuští krev, tím pádem se samozřejmě hůř prokrvujou ty periferie. Je ta fotka tady vedle, ty nohy, jo. jak jsou? Ty vole. Ten můj parťák byl takový třeba pomalejší, takže já jsem někam vylezl a on přišel za sedm hodin. A já jsem sedm hodin stál na místě bez pohybu a téměř. Hmm. A měl dolů do doliny, kde je. Jako jo, takže to se taky jako ti nepřidá. Mně natekly trošku ty nohy, tím hmm. se zase snížilo sniž, sniž, to prokorování končetin. Navíc jsem měl z nějakého důvodu mokrý ty boty, takže ty ta izolační vlastnosti se ztratily. Je paradoxně, já jsem v tom posledním veškovním táboře, co tam byl, když jsme tam kopali, já to mám dokonce možná nafilmovaný, tak říkám trávoj, trávoj, to je sranda, že máš nohy, že člověk má tady nohy furt jak mrazáku, věď, a přitom už mu to vůbec nevadí. Bím a 24 hodin na to jsem zjistil, že to vadí, to je tahle ta fotka, protože takhle... Když jsem sestoupil z vrcholu Annapurny do toho posledního tábora, čekal jsem tam na něj zase, tak jsem sundal boty a, a, a najednou koukal, kam wow, wow říkám, to asi nebude dobrý. No. Hmm. Takže jsem začal obolávat, měl jsem satelitní telefon, tak jsem konzultoval tady s laděou Noskovým, což je doktor, který se mnou byl na vrcholu Everestu a má zkušenosti s tím tak jsem to s ním konzultoval, co a jak, no a bylo jasný, že musím za jeden den, to co jsme lezli nahoru 6 dnů, tak já hmm. jsem, sem vrtulník nepřiletí, hmm. takže já jsem se musel dostat do základního tábora, což znamenalo 3 km převýšení hmm. a lezli jsme to nahoru 6 dnů a já jsem to musel se běhnout za jeden den, druhý den, protože oh, omrzliny okay. se ti začnou projevovat, že se ti začnou dělat plichejře, tady na té hmm. fotce to je vidět a vlastně tím by to bylo ještě sadističtější, ještě horší. Mm. Takže já jsem fakt to nakonec se běhl za jeden den no, a, a tohle už jsem v Katmandu v nemocnici. No. A, a, cítíš to teda, když, když jsi říkal, a... že jsi sundal boty na Pak už ne, tam pak už no. jako to není bolest, to už víš, že to je pruser. to <laughs> no. je A i když jsi jako někde tam, jako říkáš, že jen stojíš, že čekáš na kolegu, až doběhne, nebo až, až prostě dorazí, a to jsi to necítil, jako třeba, že prostě... Ne, to no, no, cítil, jak jsem říkal, no, jo, že jsem mu říkal, hele, to je, sranda, to je sranda, že máš nohy jak Mrazáku a přitom už jsi tak zvyklý, že ti no. to ani nevadí, no. No, no, ty jsi Ale jsi... ono to vadilo, ale ty o tom nevíš, no. To je hustý, ne? Protože na ty nohy nevidíš, no. Měl jsi ještě nějaký jiný zranění z těch výstupů? No, tak ten prst rozdrcený, to bylo hmm. v roce 2007, Což byla taky sranda, protože když jsem se z téhle expedice vrátil, tak ten můj sponzor, který řekl, vylez už to všechno, hmm. tak řekl, hele víš co, vykašli se na ňu, myslím Aha. K2 a dej si u k 50 nám. Jo? Já jsem vlastně na K2 do té doby jezdil každý druhý rok. Hmm. Já jsem tam byl po čtvrtý, hmm. neúspěšně. Hmm. A já jsem pak tam sedm let nejel, a vylezl jsem na něj v roce 2014, kdy mi bylo 50. <laughs> Což jako vlastně je zase neuvěřitelný. No. Jako. Povolila. Jaký... No, ale, ale ten, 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 jeho slogan, jako jo, že vlastně se vyplnil jako, opravdu k 50. Hmm. Já jsem byl vlastně a stál jsem se v té době, jsem byl nejstarší člověk, který vylezl korunu i malé hmm. bez kyslíku. Jaký to byl, jaký to jakoby ten kopec? Protože já jsem se, když jsem se díval na ty videa, tak mi přišlo, že u té si to už asi ani nevnímal, že tam seš, protože pak, pak ti začal být nějak špatně v tom stanu, ne? E, ten ne? film, te, ty myslíš záběry, které jsou ve filmu Cesta vzhůru? No, a, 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 a to, ale našel jsem to na YouTube, teda to. Jo, tak specifické. Ono je to asi vystříhlý, nebo Aha. protože to tam kluci dali. E, to jsou záběry, které natočil Petr Mašek po našem. E, on to otočil, nebo jsme, já jsem ho uprosil, a on byl strašný svědomitý parťák, tak to botočil ve výšce 8400 metrů, mm -hmm. protože byl ve stavu, že by se dostal možná na vrchol, ale, ale nedostal by se dolů. Jako. A on to vyhodnotil tak, jak to bylo, a, a vrátil se teda z téhle tý vejšky. Tím mě a trávy vlastně umožnil, že jsme mohli pokračovat, protože my jsme se, nebo já bych se s ním asi vrátil dolů, kdyby nechtěl jít sám. A... Čekal na nás v tom posledním táboře ve výšce 8000 metrů, který my jsme opustili, myslím, zhruba v okolo jednu hodinu v noci, nebo ve 12, ve 12 v noci jsme vyrazili k vrcholu a vrátili jsme se, já myslím, v 11 a tráva ve 12 hodin. Takže my jsme byli na cestě 24 hodin, jako jo, ve výšce nad 8000 metrů. A No, já si nepamatuju tyhle ty záběry, že natáčel a, a, a je to strašně legrační. No. Nebo legrační, když to teď půj, vidím, že jo, protože tam vidíš, že ten člověk úplně umírá a tam kašlu, já to já nezvracím. Já, ta, já jsem se dusil, já jsem se dávil, já jsem měl záchvaty kašle a to ono ti způsobí, že se ti tady napatře vysí hlen a ten hlen ti normálně je schopný vlastně zabít, když, když na to přijde. Jsou znám, tomu se říká takzvaný Everestský e e kašel. A jsou případy, kdy si borci zlomili žebra, jako jak usilovně kašlali, jako. Ale já si tohle to nepamatuju, já jsem to viděl až teprve na, na těch záběrech po expedici, no. A jaký to je vyšplhat nebo jaký to je výšplhla, jaký je to pocit vlastně, když tam vylezeš teda? No tak samozřejmě, když jsem, hele, když jsem vlezl na K2, byl to na pátý pokus, pět let jsem jezdil na K2, Hmm. Uh, tak uh, jsem... Anupurna. Tam hodíš nahoru K2 místo Anapurna. Nebo možná tu mapu, ne? Ano, tu mapu tam hodíš. No, tak když jsem vylezl, tohle je vrchol K2 tady vlevo. Nebo... <coughs> a když jsem vylezl tam, no tak, nebo uh, nebo tady ještě. Tak. <coughs> uh, tak když jsem tam dolízal a byl jsem 50 metrů od vrcholu, tak uh, se mě drali slzy do, do očí a začal jsem tak jako pofňukávat a, a, a i se zajíkat, protože, no, ale musel jsem se jako zase vrátit zpátky, řeknu na zem, protože se stalo, že jsem to otáčel 100 metrů od vrcholu Everestu a nebo 200 metrů od vrcholu Daulágy. takže jsem se asi srovnal a soustředil jsem se na ten vrchol a nakonec jsem tam vylezl, no a a tady jsem měl celkem i relativně dost času a už samozřejmě to tělo bylo takový pracovanější, že už jsem si třeba z vrcholu Everestu si nepamatuju nic. Hmm. Tam, kdybych neměl fotky, tak vlastně bych mohl tvrdit, že jsem tam nebyl. Jako Protože fakt si nic nepamatuju. Dávám to dohromady podle fotek. Zatímco tady, i když je to druhá nejvyšší hora světa, tak ona je za A bylo 400 metrů nižší, a ono je to hodně znát. Hmm. A za B už to tělo prostě bylo na 25. expedici a přece jenom už jsem hmm. e, se uměl jinak chovat jo, a vlastně jsem měl všechno absolutně pod kontrolou a... A užíval jsem si vrcholu a focení a, a tam je takový, že si stoupneš na hranu a koukáš a pod sebou tři, tři a půl kilometru máš, vidíš stany takový tečky jako mm, základního mm, tábora, mm. A, takže se mával dolů, oni to samozřejmě neviděli, ale, <laughs> ale jako tam už jsem si to dokázal užit, no. jsou svoji krásný dokumenty, jakoby buď nejen, to, nejen ten tvůj film, ale jsou i prostě krásné dokumenty, jak se prostě na tu kádovi kuleze, no to je, mě to začalo fascinovat, mm. no jak jsem... Bohužel kádvojku teď čeká taky trošku už osud uh, Everestu, že dřív jako vlastně dřív byl považována za velmi obtížnou. Ne? Ono je furt obtížná, ale už se tam taky vlastně objevili u vlastně šerpové. To je, to je vlastně třeba zajímavý, že, <coughs> že Pepa Rakoncaj, legenda taky himalajského našeho lezení. Tak vlastně byl dlouho jediný člověk, který byl na k dvakrát, hmm. a bylo to desítky let, 20, 30, já nevím. Hmm. Ale je pravda, že se nikdo neptal, jako proč to tak je, protože on vlastně po druhý nikdo jiný na osmu neleze. <laughs> U něj to byla shoda náhod, jako že lezlo, že se to stalo, a, a díky tomu byl dlouho, než to objevili šerpové, hmm. a teď už jsou šerpové, který tam byli několikrát, že jo, hmm. Pak je ještě jeden Španěl, který leze všechny osmi tisícovky dvakrát. Jo, aby to jako potvrdil? No, no, no. <laughs> ale že jinak, dvojitou tu... ale jinak vlastně málo neexistuje důvod, proč les třeba na tu osmu podruhy. Hmm. A ne, ani, ani jako... tomu výhledu? Nebo... Hele, víš co, já teď třeba jsem dělal tu takzvanou korunu světa. Nejvyšší vrchol všech světa já bych do Himaláji jel, kdybych tak dal za nějakým prvovýstupem s absolutně spolehlivým partiákem, ale můj partiák Petr Mašek prohlásil loni, nebo teď už to možná je předloni, že hmm. jeho himalajská kariéra skončila. A já když jsem to slyšel po druhý, tak jsem si říkal, ty vole, vidíš, tak on končili i moji i malářskou kariéru. Jo. Protože kdyby mi bylo 35, tak si hledám a vychovávám nějakého spolesce, ale mě je 20 let víc a ještě víc. A svý jsem si tam prožil, a teď, jak jsem se pohyboval třeba po těch korunách světa a po celém světě, no tak zjistíš to, co jsem věděl, že na světě je tolik hor a tolik vrcholů. A tolik míst, který stojí za, za zhlídnutí, že těch 20 let, který jsem strávil v Himaláji, tak byly fantastický, ale, ale že je čas prostě to pojmout jinak a užívat si prostě i spojit to s cestováním, ale prostě tamhle na skalách a tamhle na hory a tamhle a užívat si, no. To jsem chtěl říct, že jako když tě poslouchám, tak třeba tu K2, nevím, možná Everest taky, prostě to je něco, na co se fakt musíš jako soustředit, že když tam lezeš, aby počasí dopadlo Jasně, dobře, no, ten výkon byl a víc, perfektní. Jako je to strašně drahý a tak. Je pravda, že já třeba vlastně, když jsem šel na K2, tak to bylo po pátý. Hmm. A byla to moje poslední osma. A spoustu lidí okolo mělo strach, jak to dám. Hmm. Uh, že si mysleli, že budu pod takovým tlakem, jo, psychickým a to, že to budu chtět za každou cenu a, a že to může skončit průsledem, no, ne. ale já jsem byl absolutně v klidu, vůbec jsem se tím nestresoval a, a bylo mě jasný, že prostě, když bude mít hora na vrch, nebude počasí, já jsem pět let jezdil na K2 a neměl jsem takzvaný vrcholový počasí, který je bezodkladně nutný, aby aby jsi na něj vylezl. Jako, Takže jsem se dočkal až při páté expedici. No a já jsem věděl, no tak když nevylezu, no tak tam pojedu po šestý. No, asi ne hned druhý rok, ale prostě zase za tři roky nebo za dva. Jako, ale, ale samozřejmě, že to himalajské lezení je i finančně, že jo, jako prostě. Když dáš půl mega, půl mega do expedice, no tak za to můžeš ve skromných podmínkách obět celý svět. Jako. Hm. Takže... To v podstatě. Jo, no. <laughs> Takže teď nastala prostě jiná éra. Trpěl jsi někdy, když jsi byl v tom himalajském lezení halucinacema? Jednou. Jednou, jak jsem se zmiňoval, vlastně, že jsem se vracel 200 metrů od vrcholu. Hm. E... Davolagiri, mm -hmm. tak to jsem tam byl sám, ty moji parťáci nestíhali a byli někde o půl kiláko níž a nikdo jiný tam na té osmi tisícovce nebyl. A já jsem se dostal, trošku jsem, <laughs> já jsem si nikdy, málo kdy studoval, kudy se leze nahoru. A tady se mi to nevyplatilo, takže jsem bohužel zabloudil pod vrcholem a vlezl jsem do žlabu a tam bylo strašného sněhu a já jsem se tam prostě odvařil. Jako, jo. A... jako unavel. Unavel, unavel, unavel. No. A... a... jak jsem byl unavený, jak jsem tam prostě hrabal tím sněhem se prostě nahoru, tak najednou slyším, to nedáš, věď? To bude těžký tohle, že jo? Já jsem koukal okolo sebe, říkám, ty vole. A teď naštěstí zase na druhou stranu jsem byl v takový, zase zbystřil ty smysly, takže jsem říkal, a pozor, to je Pruser, jako hmm. tohle. Tady už se blíží ta hranice, kterou když překročíš, tak se třeba dostaneš na vrchol, ale už se nedostaneš zpátky. Takže jsem to ještě zkusil a ještě jsem si popovídal s tím duchem a říkal, aha, tak tady ne, tady jsem. Takže zpátky dolů. No. Tak jsem to otočil a, a, a mazal jsem dolů. No. Ale bylo ještě dobré, že jsem byl na druhou stranu takovým stavu, že jsem to dokázal vyhodnotit, jo, protože no. a nikdy, nikdy jindy se mi to nestalo. Otáčel jsem se v roce 2008 zhruba 100 metrů od vrcholu Everestu, ale tam jsem, se, tam jsem neměl halucinace, tam jsem si uvědomil, že jsem vlastně v bezvědomí, jo, protože já jsem eh, se díval najednou za sebe, a říkám, kurňa, kde jsem se to vzal tady? Jako tady, že já si vůbec nevím, jak jsem se sem dostal. Tak jsem se jako trošku začal soustředit víc a to. A pak jsem lezl dál a, a najednou jsem se probral jako na štandu. A koukám pod sebe, a říkám, tamhle jsem byl, ale co bylo mezi tím, to si nepamatuju, co se hmm. stalo. Jo. A teď jsem si říkal, ty tak co teď? Jako jo, Protože jsem věděl, že jsou na své druhé expedici na Everest, že jsem do toho dal už milion, tehdy ze svýho jako. E, jsem 200, 100, 200 metrů od vrcholu, tak dobře, tak pojedu jsem znova ještě někdy, no ale to může ta expedice pro mě skončit třeba v 6000 metrech. Takže tohle tě hržene nahoru, že jo, seš kousek od vrcholu, jako a to. No ale pak jsem si vzpomněl, že jsme cestou potkali, nebo zastanem v druhým veškovním táboře, jsme měli mrtvolu, který vlastně byl v bundě a takhle byla vidět lepka, my jsme jí říkali, aby jsme si to zlehčili, vysmátej horolezec, protože se cenil, jako by, že hmm. cenil zuby, jako by, smál. Samozřejmě že jsem nechtěl být vysmátej horolezec, tak vzpomněl jsem si na dětská a řekl že jsem, sedu na to, jdu dolů. A otočil jsem se a slezl jsem o nějakých 100 metrů níž a tam jsem si sedl a odpočíval jsem, napil jsem se, najedl jsem se a chtěl jsem, a najednou přišel Laďanosek můj spoluze, s kterým jsem tam byl, ale myslel jsem si, že už to dávno otočil, že už jsou tam sám. Hmm. A vnří, tak jsem mu řekl, co a já, a on říkal, no tak tady počkej a pak budeme uh, spolu dolů. A já jsem řekl, ne, já jdu s tebou nahoru a otočili jsme se a šli jsme na vrchol a vylezli jsme na vrchol. <coughs> to chci, ale stejně to musí být jako dost velký nervy, když takhle prostě už <coughs> fakt jako 100-200 no metrů hle, pod vrcholem. No hele, jestli tady najdi tam fotky Everest, Radek Jaroš, já jsem až teprve nedávno si prohlížel fotky a zjistil jsem, že teda jsem se tam, že jsem byl ve velkém ohrožení života, že jsem udělal věc, kterou bych teď už nikdy neudělal, hmm. Nevíme, jestli tady ta fotka bude, ehm, protože když jsme dolízali k vrcholu. Je zlé hustý, ale to tvojím, že je že do to toho skáču, ale ta kolona tam těch lidí. To je šílený, no. Pačkej, no. To, se, to se opravdu dělo? No tak když to tady vidíš, tak se to dělalo. Jo, ono to je... Nesmíš Radko věřit všemu, co je na internetu. <laughs> ne, já jsem to i viděl na vlastní oči, protože já hmm. jsem byl na Lhotce v roce 2011 hmm. a... Uh, Základní tábor je stejný, jak základní tábor Everestu. No, je, je, je. A vlastně až do výšky téměř 8000 metrů je ta cesta společná. Hmm. Pak, já, se jako pak já jsem ne? se odpojoval a lezl jsem na lhoce a tyhle lidi pokračovali Jsem na Everest a tam jsou prostě natažený fixy od spodu až nahoru, jak jsem říkal. Hmm. V některých místech jsou dva, po jedněch se šplhá nahoru, po druhých se sestupuje dolů a ale zase musím říct, že takováhle fronta je tam dvakrát za rok, dva dny v roce, jako jo. Protože to jsou jediný dva dny, kdy se dá na Everest vylézt. Jo, tam dalších 363 dnů se dá říct, že tam nikdo není. Takže proto, jo, to, jak jsme se bavili o tom, jak tam dlouho seš, pak si aklimatizuješ a čekáš na tzv. vrcholový dny. Jo, a pak oni přijdou, někdy na K přišli až přímý pátý expedici. Mm -hmm. na, e na Everestu ty vrcholový dny při chodí e, začátkem května, jo, začínají být. Tam je ta sezóna. Tady, Tam jo? je sezóna, duben mm -hmm. květen. A začátkem května jsi aklimatizovaný a začátkem května začnou bejt takzvaný vrcholový dny. Že je třeba mm. tři dny, anebo pět dnů v kuse hezky. Takže ty můžeš vyrazit z toho základního tábora a přes večkový tábory se dostat až k vrcholu. A samozřejmě na Everest dneska leze třeba až 2000 lidí chce vylézt na mm -hmm. A oni se všichni zvednou z toho základního tábora. Dá se říct ve stejný den a jdou ke stejnému dni na vrchol. No a jestliže Everest je v rekordech, tak je tam prostě první nejstarší, nejmladší, hluchej, slepej, hmm. jednonohej, jednorukej, nejmladší baba, nejstarší baba, hmm. jo, a teď prostě hmm. se ten nejslabší dostane, na nějakým brzo vstane, dostane se na začátek týhletý fronty, všichni šplhají po laně a ty ostatní vysí na tom samým laně, jak on, a on je nejpomalejší a tam ho nemůžou, oni ho neumí obejít, oběhnout, tak tam vznikne tahle ta fronta. Už se to nějak vyřešilo, nevíš? To se nevyřeší. A nikdy by zdražily ty permity? No a jasně, no. Bohužel, jo, to třeba Číňani řekli, že nebo prostě zdraží permity. A co to bylo neznamená? Teď stojí permit milion korun, který horolezec si to je schopný pořídit. Bude stát 3 miliony? No jak říkám, jo, horolezci už tam nelezou, no. Hmm. Ale když chceš jít na 8 000, tak tam můžeš být sám, jo. To my jsme taky xkrát byli sami, jako nikdo tam nebyl. Jako no. no. i při cestě, že třeba nikoho nepotkáš, nebo no. tak, jo jsme byli sami v základním táboře pod 8000, kou a lezli jsme tam sami hmm. bedbou. Nanga Parba třeba s Petrem Maškem. Tak to... zkuste ještě najít ten Everest, teda Radek Jaroš, jestli tady nebude ta vrcholovka. Tak to, je to jak jsi říkal, že, že prostě na, na světě je tolik těch hor, <coughs> že prostě <coughs> asi jako když si vybereš nějakou, která není tak známá, nebo... <coughs> jo, takže pro mě právě teď ta dost lesná jiný, na jiný Tady ta fotka není, no tady to jsem na vrcholu, v ta levá, ale není Ještě? to. Ja. Ne, Já jsem totiž chtěl ukázat, já jsem si všiml a teprve až letos, no. že jo, to, no. jdu k vrcholu nebo lezu k vrcholu. A nemáš to na webu? A, já nevím. Web. A, a jsem těsně pod vrcholem a skála, hřeben je vpravo ode mě v a já lezu na sněhu, který je tam nafoukaný, to je takzvaná převěj a jsem uprostřed té převěje, což vlastně je trošku sebevražda, jo, protože v okamžiku, kdy by byla ta převěj slabá, tak za prvý takhle zahynul Herman Bull, jedna z největších legend himálejského lezení, že propadl převějí na, na jedné hoře a za druhý celá převěj se může utrhnout a spadnout s tebou, jo, takže Tohle. A když, ne to asi není, to, to je, jo to je lhoce, ta lhoce, no. no. Ještě zpátky na tu mapu, ale tam asi ta fotka teda nebude. A ono je to hned vedle ta lhoce, takže když přiblížíš tu mapu, tak by to tam mělo být, co ukázat ten čuplík. Fotce. Zkus to přiblížit. No a když najdeš na ten, uh, makalu, čo, ne, vpravo, to bude tady, pravo. to bude tady vedle u toho. Tamhle jsou dvě vedle sebe, tak ten jeden, jeden je, ne. Vedle, vedle, tam, ty, ty tam, vedle. A tam, tam, no, lhuce Everest, no. Jo, to hmm. No. A máš fotky, hele. Fotografie. Jo, Fotografie. Jo. Aha. A pod, pod, tak na Marzu někde, pod tím, tak. pod tím budou další, pod tím budou další, a rolí tím teda. Asi časem se dostaneme k, k vrcholu, že jo, protože to je, to je od dokument, začátku, to je. no. To jsi říkal, že vlastně ty jsi jeden z těch 15 lidí, který to zvládli bez kešlíku, ale že ještě, to máš nejvíc zmapovaný, ne? A ještě. A ještě teď. A pozor, už. No, tak ještě. Tak ona tam není zrovna. Ještě, teď to vrať, Helinko. Tak ta tam bohužel. Ještě to vrať? No, no tak tady na týhle to můžu trošku ukázat. No. Tamhle vlastně, jak teď leze, to je Laďanovsku, Ano. ale i tady je to malinko vidět. Vidíš, jo. že ten hřeben jo, jo. je z našeho pohledu vlevo od nás, mm -hmm. a v to vpravo, to je všechno nafoukaný, to je ta jo. převěj. Mm -hmm. A já jsem uprostřed té převěje, a ze spodu to vypadá vlastně úplně děsivě, protože až teď jsem si uvědomil, že to byl taky pokus třeba trošku o sebevraždu. Ale tak vzhledem k tomu stavu, jakým bezvědomí, jakým jsem sám pohyboval, tak je to. A kudy bys to tady jako reálně šel? No, měl nebo... by se spohybovat co nejdřív těm šutrům. K těm šutrům nejlépe mm. po nich. Jako, mm. no. Protože tohle je prostě jenom nafoukaný no, sníl no, na tom cholu. No, to no. je stejně uslí, Tak kdyby se utrhlo, se může utrhnout každou chvíli. No, asi no. Proto říkám, že jsem měl štěstí. Mám strážnýho anděla, který. <laughs> který má, těž, jak zpívá nádhernou písničku, vlastně Nohavica, ten Anděl strážený, tak přesně takhle to je strašně moje oblíbená pás, písnička, protože to přesně vys, takovýho já musím mít, jako, no, protože, a děkuju mu. <laughs> a doufám, že ho jeho práce bude bavit ještě dlouho. <laughs> <laughs> tak ještě ti zbývá, co si, můžeš mi světlit teda prosím tě tu korunu světa, protože tam jsou asi nějaký dva způsoby, jak to, jak to ty horolezci vnímají, ne? Korunu světa to je projekt, který vymyslel američan Bass, se myslím Richard Bass se jmenoval a vylezl nejvyšší vrchol všech světa dílu. Hmm. A vylezl v Austrálii nejvyšší vrchol Kosčusko hmm. a v Evropě vylezl Mont Blanc. Hmm. A druhý, kdo to vylezl, tak byl Messner, ale aby se, řekněme, odlišil, tak vymyslel, že podle nějakých teorií je nejvyšší vrchol Evropy Elbrus mm -hmm. a místo nejvyššího vrcholu Austrálie jako pevniny vymyslel nejvyšší vrchol Oceánie, Koščusko, eh, pardon, Punta Jaca, nebo Jaya, eh, Karstens pyramid na Papuji, Nový Gvinej. Mm -hmm. Takže jsou dva výklady té eh, koruny věta. Já jsem se rozhodl, že vylezu všechny, jak tu, tak tu, <laughs> pro jistotu, no, aby, aby mě nikdo nemohl o jako to. Nicméně mám vylezenou, mám vylezený jak Elbrus, tak Mont Blanc a byl jsem na Koščusku, nejvyšší vrcholu Austrálie, takže můžu tvrdit, že už mám korunu světa i. Zatímco, když jsem vylezl korunu Himaláje, tak jsem byl 15. na světě, tak tuhle kombinaci koruny světa a koruny Himaláje bez kyslíku má jenom Mesner asi a já. Hmm. Hmm. Takže takový Na čechrání pírek je to hezký. To je ten egotrip, jo? Hezký, hezká věc. No. Jak je Liský manžáro? Já, my tady máme, nebo Čechách je jeden takový, jmenuje se Andrej Novotný a ten se vydal taky na Kilimanžáro, ale mám pocit, že někde pod vrcholem ho to psychicky hrozně sundalo a teda jako nějak se tam dobelhal, ale ten člověk, který má, neví, třeba 100 kg živý váhy takový no. a takový sportovec, ale... Hele, je přerostlej říp, takže tam se nebavíme o žádným lezení, jo, vůbec. To je prostě trekový kopec... Který, když se dobře aklimatizuješ a snášíš dobře vejšku a, a neuděláš blbosti, stravovací a tak dále, tak může vylézt vlastně všechno. Každej. Hmm. Hmm. Já jsem tam byl dvakrát a jednou jsem tam byl, jako poprvé jsem tam byl vlastně tři měsíce před svou plánovanou expedicí, protože mě oslavila finanční skupina RSE, která měla. Nebo postavili na Zanzibaru rezor no. Zuri hmm. a zvali tam svoje akcionáře a mě oslovili, že dělali pro ně program a někdo šel na safari a někdo chtěl na kopec. Tak hmm. jsme vymysleli, prostě, já jsem tam byl jako ksicht a jako buďce. Yeah. Takže když manžel říká, že není zase takový problém. Ne? No a já jsem tam teda s nimi byl a musím teda je všechny pochválit. Hmm. Za prvé, jsme předtím šli jako aklimatizaci na 4600 metrů vysokou e, meru hmm. e, vedle. Tam vylezlo všech 25 lidí, kromě jednoho kluka, který si poslední den vyvrkl kotník. A na Kilimandžáro nás šlo 21 a všichni vylezli, hmm. což je 100% účast, co úspěšnost, tak jako si můžu chlubit, že jsem dobrý guy. <laughs> <laughs> ne, ale oni byli všichni dobří. No ne, ty o tom Kilimanjaru... Ale samozřejmě je to o těch zkušenostech, když je pohlídáš no. a podržíš a, a srovnáš, tak jako... Ty o tom mluvíš, jako, že bys tam vylez pomalu ve flip že jo? Nebo já nevím, v kraťasech, ale ono to je 6 kilometrů. Já jsem ti říkal svoji příhodu, jako když jsme jeli... Tou lanovkou tam pod ten Mont Blanc, těch já tři, jak se mi tam blbě dejchalo, že to jako není příjemný, ale to je vlastně skoro 6 kilometrů tohle. Je no, tak jako je to vysoký, jo, ale říkám, když ty lidi dobře jsou sportovci, dobře snáší vejšku a dobře, na, dobře je z, a klim, se zaklimatizují, tak mm. jak to může... tam šlo? My jsme, teď abych nekecal, já teď mám z toho zrovna kalendář, to je jedna z těch věcí, který hmm. dělám, který mě živí, tak dělám kalendáře vždycky ze všech expedic. Teď pracujeme s hodou okolností právě na, na kalendáři, který je z Afriky Kilimanjaro, protože já jsem tam v rozmezí tří měsíců byl dvakrát. Hmm. A e, tak jsme šli, myslím, na meru čtyři dny tam a zpátky Přispali jsme v hotelu a hned jsme mazali, na jsme mazali na a to jsme šli 6 dnů a 7 zpátky, 7 a 8 zpátky. To se schází dva dny jenom, jo? No, ale je to bolitě potom nohy, že takovým stylem, že na tom zůry si tu pláž zasloužíš. Protože... <laughs> to musí být jako zasloužený. To je protože to je převýšení, i když tam máš nosiče, to jsem poprvé v životě používal nosiče, mm -hmm. a oni tam tě bez nosičů nepustí, jako to je další věc. A takže i když si neseš svůj uvozovkán lehký baťoch, no tak přece jenom za dva dny se běhneš převýšení 4 km a, a to ty nosičky bolí. Chystáš no. <laughs> si udělat tu poslední v té oceány. Hele, chystám a už i kvůli tomu, že ona zároveň patří mezi eh, hory mýho dalšího projektu, což je 15 nejizolovanější hor světa, mm. tak eh, ona je tam myslím na sedmém místě. Mm -hmm. A já jsem, když jsem byl v Jižní Americe na Akonkagvě, tak jsem si tam odsaď odskočil na Velikonoční ostrov tam, když vyjdeš, promíňu, it, tam tady doleva. někde v těchto místech je velikonoční ostrov, když se to dá... Možná... Ne, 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 tam, tam ještě Jo, sorry, vlevo, to je vlevo. Afrika. <laughs> možná je to tenhle bod, anebo je to špína na obrazovce. Jo, to je možný. No a... To je skutečně. To, je skutečný, jo. No, to a... jsou tvé fotky? Všechno? Jo, jo. jo to je právě věc, který, na které jsem hrdý a prostě, že vlastně si myslím, že jsem nejlíp, že z těch lidí, kteří byli na vrcholech osmi hmm. tisícovek, tak hmm. je mám nejlíp zdokumentovaný vlastníma rukama. Jo? Hmm. Já neřek Někteří to mají zdokumentovaný ale tím, že tam měli tým nebo šerpy nebo tohle, ale nikdo tam netáhl tak jak já kamery a foťáky a, a nedělal to sám. Hmm. Takže. Ne, jsou to moje fotky. No. A ty, jak říkám, je to ta věc, která mě živí, protože vlastně fotky v knížkách a na přednášky a do filmu jsou, jsou prostě moje. No A ten Velikonoční ostrov, jak jsi zmiňoval? No a tam je, já nevím, jestli to bude tady, nějaký fotky z toho, mě tam pak ukradli vlastně telefon, ve kterým jsem měl drtivou hmm. většinu fotek, hmm. tak… Tam, když se to rozklikne, po, a pod tím nejsou? Hele, tak nejsou, protože hmm. jsem to tam asi dával v té době, kdy vlastně mi ukradli ten telefon a já jsem uh, neměl ty zdroje. Hmm. Uh. No já jsem vystoupil, já jsem, když už jsem byl na velikonočním ostrově, tak jsem tam vylezl na nejvyšší vrchol toho ostrova, hmm. což byl fascinující pocit. Já jsem byl na, nakonec strašně nadšený. A s tam byl asi jenom jeden a půl dne, protože mi navíc ještě uletělo letadlo, když jsem tam uh, letěl, hmm. tak se mi ten pobyt zkrátil. A bylo to něco fantastického, protože hele, sedíš, za jsem ho objel sám na skutru, jako <hým> teď jedeš při, uh, z naší zimy, protože jsem tam byl někdy v prosinci, uh, teď jedeš z naší zimy, že teď je tam v tričku, jezdíš na skutru, to je jedna věc, je tam teplo, to je druhá věc, takže jsem se hned spálil, protože na skutru se ti zdá, že je zima, ale jsi, jsi v rovník, ne, není to rovník, ale je tam strašný vedro, je tam jejich léto, takže jsem byl spálený po prvním, úplně brutálně. Ale teď seš uprostřed na takový malý tečce na, na mapě, prostě je to nic a pak, když jsem vylezl na ten nejvyšší vrchol a koukal jsem okolo sebe a všude, kam dohlídneš, tak končí ostrov a kam dohlídneš na obzor je boda. A teď si uvědomuješ, hele, před tisíci lety sem připluli lidi. Nejbližší pevnina je 4000 km. Nejbližší ostrov, který je ještě neosídlený, tak je 2000 km. Přesto sem připluli nějakým způsobem lidi v takovém množství, že protože v době rozkvětu toho velikonočního ostrova tam bylo 15, žilo 15 000 lidí údajně. A když ta éra končila, tak těch lidí tam bylo 60. Nebo, a nebo 90, oni se dohadují na téhle dvou počte. Tak je, jsou na tom fascinující spoustu okolností. Jako, zaprý, jak se tam ty lidi před tisíci lety dostali. Jako, jo, na nějakým pramici nebo v lodi toho typu tehdy. Jo. Za druhý, jak tam dokázali udělat za tisíc let během pár set let civilizaci. A během pár set let ju zničit. Úplně vlastně do zániku. A teď se díváš na naše vedení, na naše představenstvo. Já jsem si ještě, když jsem letěl tam, tak jsem si pustil film od Kevina Kostnera Rapanui, který je vlastně příběh toho, toho ostrova velikonočního. A úplně mě to děsilo s tou podobností, co je u nás, jak se ty starci dostali k vládě a jak tu republiku nebo tenhle ostrov vedli k zániku. A vlastně si říká, že ta civilizace naše je taky odsouzená k zániku, jo. protože no, každá civilizace má svůj vznik, vrchol a pád. A já mám obavy, že naše, naše civilizace v tom smyslu, jakým je, tak je teď na vrcholu a Nevím, jestli pád začne za 50 let, nebo za 100, nebo za pět, ale s tímhle, jak teď změnili svět, jako se tak neumíme žít s přírodou. A to neříkám, že uničíme, hmm. ale prostě neumíme, nemáme hlave, ne, neumíme žít. Myslíme si, že, že, že život je jednoduchý a že, že, že za nás budou rozhodovat jiný a, a, a tak dále. Prostě je to špatný. Hmm. <laughs> Takže to je věc tohohle rapanuji. a když jsem byl na tom, pak jsem se díval do té Wikipedie, tak jsem zjistil, že ten vrchol, na kterým jsem byl, že je 12. že to je 12. nejizolovanější hora světa, tak jsem si říkal, co to je, tak jsem se díval do Wikipedie a... Jako fakt seznam, jo? Tam je seznam 12, nebo tam je seznam, nevím, 20 nejizolovanějších nebo 15 nejizolovanějších hor světa. A já jsem zjistil, že tam patří ta koruna světa, takže první šest už mám, teď jsem byl na dvanáctý a ty říkáš, a pozor, to znamená, že tam je ještě několik, yeah. na kterých jsem nebyl. No a když jsem vlastně jakoby dokončil tu korunu světa tím pádem, tak teď se novináři ptali různě, a co budeš dělat teď dál? A říkám, no hele, budu jezdit na divoký vodě, na mořském kajaku, na horském kole, na, na silničním kole, budu hrát golf, budu lézt na skalách, budu lézt Alpách, tohle. Dobře, a co budeš dělat? Jsem pochopil, že chcou vědět něco jako projekt, tak jsem říkal, hele, vylezu 15 nejizolovanějších hor světa. Což je ještě sranda, že kdybych je vylezl, tak... Korunu světa, korunu Himaláje a 15 nejizolovanějších světa na světě asi nikdo nemá, takže... <laughs> takže budeš ve Wikipedii mít další zářez, jako... Neustý, no. Ne, ještě, jak si, jako, když se vrátím zpátky k, tom, k, k tomu velikonočnímu ostrovu, já jsem právě na Zélandu, je v, ve Wellingtonu krásný muzeum Uh, jako té maorské kultury, a to samozřejmě ten Pacifik, mm, to je jedna mm, kultura, mm. že To je jeden pacifická no. oceánská kultura. Ty lidi si tenkrát tam přesně ukazují tu historii, jak oni si teda myslí, že to bylo jak se rozšiřovaly tam, já nevím, maloval, asi původem jako Japonsko a taková ta oblast tam nahoře u té Ázie, jak se ta prostě, kultura v podstatě roznesla po celý oceány, že jo? Prostě jo od jednoho je, kontinentu k druhému. Je pravda, že samozřejmě nejvíce ty teorie kloní k tomu, že vlastně lidi na Velikonoční ostrov při, přišli z Polynézie. Ale to je, to je ten, nej, jako ten ví, nejbližší je. ostrov, je těch 2000 kilometrů, je neobydlený. Ty další jsou hmm. asi 2500-2700. A tam odsaď, oni museli dopádlovat Aha. po tichým oceánu na tu jehličku v kupce sena, jak se říká pověsnou a to je, to je, je Je, to úplně neuvěřitelný z toho důvodu, že prostě tam třeba měli vystavené ty, ty loďky, na kterých mm. jako oni to, a to jsou prostě, to jsou takový ty, jak, jak prostě jak vypadá tak vydlabaná kláda dlouhá. No, tak různě, ona to byla, že jo? A jsou spojený třeba dvě vedle no, sebe, že jo, no. tři, prostě na, na těch těch jako v podstatě katamaránech, no, trimaránech, tam dopádlovali, že jo? No. 2000 km a v podstatě oni neměli mapu, oni neměli Google no, mapy, nic, že by si to našli. Vy? prostě, hele, a to, právě je ta věc, která Kterou, když si uvědomíš, když sedíš na tom vrcholu a rozlížíš se hmm. a vidíš to za oblení země, jak je kulatá a kam hmm. se podíváš, tak je kulatá a je tam pozor, pozor, na... 8 teda. My tady no. vždycky, když někdo řekne, že země je kulatá nebo placatá, tak to hned kontrolujeme na japonském satelitu. <laughs> to je taková tradice už, ale poměrně často se to stává, že to někdo zmíní, tak pojďme to zkontrolovat. Himavary 8. A je kulatá, teda? Podíváme ale. To, to s hned se podíváme. Himawari 8 je japonský satelit, satelit, který každých 15 minut fotí celou planetu, protože je v dostatečné vzdálenosti, že ji má v, jako v tom jo, záběru. Jo. Jo. Takže ano, před 25 minutami ještě kulatá byla. Hmm. Eh, tohle Tenhle záběr mě připomíná, když jsem se vracel z Antarktidy, což je tamhle úplně dole, dole. vpravo to, ta část. Tak já jsem se vrátil z Antarktidy a teď jsem letěli už z Madridu do Prahy a já jsem listoval v takovém tom časopisu, co tam mají hmm. jako na palubě. A nečetl jsem si ho. Hmm. A byl tam rozhovor s Terezou Maxovou a já jsem si ho nečetl. Ale najednou jsem se uprostřed té dvou stránky podíval zaměřil na jednu věc, úplně to přitáhlo oči. A četl jsem ani ne tu otázku, jenom tu odpověď. Hmm. Díky své profesi jsem se dostala do hodně míst na světě. Vlastně kromě Antarktidy jsem byla na všech světadílech. A teď já říkám, ty vole, chlapi, chlapi, podívejte se. Já jsem byl na všech. <laughs> jo, tak jsem si najednou uvědomil, mm. <laughs> že jsem byl vlastně už na všech světadílech naší planety, což nakonec moc lidí taky nemůže říct. Já, já právě tohleto mám jako, já si, já nemám cíle jako kopce, mm. protože nelezu, ale jeden z mých cílů je prostě všechny světadí, světadíle, chybí mi Jižní Amerika a Antarktida Antarktida to je něco, co jsi měl jako poslední, No, je to kolik? Dva roky jsem tam byl. Mm. Ale je, je to sranda, Hele, my jsme byli že v tak Arena a odlítáš vlastně, tam hocať lítá, vždycky je to v období jenom, jestli se nepletu, prosinec, leden, Aha. kdy tam je to období vhodné, to, to je jejich léto kouli. a to. No a teď seš, jsme čekali čtyři dny, než budou vhodné podmínky, protože furt byly špatný buď to v Punta Arenas, anebo na přistávací ploše na ledovci v Antarktidě. No a pak teda přijdeš v oblečenej jak na Himalajskou 8000 na to letiště, který je u moře, <laughs> protože tam letíš, my jsme letěli Ilyushinem, jo, ruským hmm. letadlem v nákladovém prostoru. Hmm. No a teď jak je ten seznam letů na té desce, tak jako různě Buenos Aires, Paříž, tohle, tohle, Antarktida. <laughs> a ty nalezeš do toho nákladového prostoru a odletíš na Antarktidu a přistaneš na ledovci a začíná další dobrodružství. Jaká byla Antarktida? Jsi asi první člověk, kterýho jsem poznal, že tam opravdu byl. No, ono, myslím. Do, nám, do našeho příletu tak bylo asi se sedm na vrcholu té na nejvyššího vrcholu, vrcholu Antarktidy. Hmm. Samozřejmě, my jsou lidi, kteří tam byli na bokrajích, dostali se tam lodí. Zatímco sem na musíš letadlem, protože ono je to 1,5 tisíce kilometrů od pobřeží, takže ono tam nejde doplout lidí a dojít pěšky. Nebo jde, ale máš tu expedici na rok jako Scott. No, takže jo, jako je to, hele, zvláštní pocit. Stejně jak byl fascinující s tím způsobem ten pocit na tom Rapanui, tak teď seš na vrcholu a nebo i když jsme byli v tom základním táboře, nebo lezeš různě, a si říká, hele, nejbližší lidi jsou tři tisíce kilometrů daleko skoro, nebo nejbližší doktor, hmm. jo? nebo nejbližší hospodářka, to je zvláštní. Jako, jo? Tady, a to co, ještě nebude cokoliv, ten nejlepší doktor. No, <laughs> no, <laughs> cokoliv se ti stane, jako ne, tři tisíce, myslím tři tisíce sedm set, tak je to taky zvláštní najednou, zase. A, a vidíš je... okolo sebe jenom, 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 bílo, jenom bílo, nic jiného. Teda tady, kde jsme byli my, tak jsem tam vrcholky hor, protože tam z toho příkrovu vyčnívají skály, ale jsou na Antarktidě místa, kde je 4 km ledu, jako pod tebou. Mm. Ja. Ale můžu se tě na něco zeptat, taká hodně osobní otázka. Našel jsi tam teda tu hranici té planety? Protože tam říkáš, že tam prostě tam ta teorie je taková, že to je placatý, že tam prostě na konci přepadneš a už prostě vypadneš tady do vesmíru. Takže ne, neobjevil jste ho? Neobjevil. Jejvole. Možná je to o něco dál, no. <laughs> Možná. My jsme tam nedošli teda, no. Ne, ale mně se líbí, že jsi říkal, že na tom kopci třeba na tom, na tom Velikonočním ostrově, prostě vidíš, jak, jak to zakřivení, že jo? Prostě hmm. asi od hmm. určitý věžky to je vidět, ne? Na tom moře. Je, no. Já, je někde tabulka. Možná. Nechom. Ne, je určitě, protože je. jsem to někde vykoukal. E, jak různě vidíš daleko, takže když stojíš, tak vidíš třeba 10 kilometrů hmm. daleko. Jako, hmm. Nebo jeden na půl. já teď nevím. Když seš ve 100 metrech vidíš, nebo z Petřínský rozhledny, vidíš 30 km daleko. Když seš na Everestu, tak myslíš, myslím, vidíš 300 km do dálky. Je to fakt, jo. No. To je hůzný. No. Jako no. za dobrý počasí se? Samozřejmě. samozřejmě, když Aha. je vidět. No, no, vidět takže to, to jsou takový. Takže jako v podstatě, když tak říkáš, tak dál stejně nemůžeš vidět, protože už, je to, za, už je to už je to, za, už je to zahránou, moc velký. No. No, no. To je hustý, no. Neučilo tě ještě něco jiného tak cestování vlastně? Tak ší... C, to by mě, mě naučilo? No, my jsme se tady bavili ah, o tom, tak o náboženství, že jo, předtím. Nebo, tak o, fungování jako v různých kulturách. tolerantní, že jo, to je to, tolerance a pokora k tomu patří. Hele, naučilo naučila mě k tomu, že když lidi chcou, tak se domluví na celém světě. Je jedno, jakým mluví jazykem. Když chcou, domluví se. Jo? Když mluví stejným jazykem, přijdeš na úřad v Praze 6, tak se nedomluvíš. Jako třeba. Takže a to hele, je... Jo, shodou okolností. Včera jsem byl na, na, na městský úřad a mi to bylo v pohodě, ale tady na Magistrátu jsou no. idioti. Jo, no takže... To je jedna věc. Jako jo... Druhá no. věc je, že je v podstatě jedno, jestli je člověk křesťan, muslim, buddhista nebo jedaj. Je, je, je. Protože zase. Na <laughs> Není vidět, ne? Nebude. Do kamery, do kamery, tam. jo. Tady máme nový maskota. <laughs> <laughs> protože víra prostě je super věc, která prostě těm lidem, kteří žijou v těch strašných podmínkách, nebo kolikrát, my si žijeme jak prasata v žitě. Všichni. Hmm. Všichni. Všichni Češi bez pár bezdomovců, kterým to mají, ale jako životní styl a volbu, jo, tak si i ty, co nejvíc nadávají. To je, co mě naučilo. Bohužel v Evropě ve střední se žije. Je to jedna z nejrovnostářtějších zemí hmm. světa. Máme tady krásně, máme tady, nemáme tady tajfuny, nemáme tady povodně, nemáme tady zemětřesení. Máme tady teda bohužel babiše a zemana, ale prostě je to země jedna z nejlepších životů. A co tady je za problém? Lidi se tady nesmějou. Strašně málo se tady lidi smějou. Zatímco jsi v Nepálu, ty lidi mají jedno poličko, tam si vypěstují obilí, mají jednoho jaka, ten jim dává mlíko, pak ho zabijou, mají maso, to smění s, s jinýma sousedama, který mají brambory a tohle. A jsou chudí, jsou nejchudší, nejchudší vlastně prostě na světě a v se smějou, jsou šťastní. <laughs> Mimo jiný, díky tomu, že mají prostě tu víru, to náboženství a říkáme, a jedno, jestli je to muslim, Buddhista, křesťan, když jsou to normální lidi, tak se tolerují, pomáhají si a jsou OK, v pohodě. Hmm. Vík, problém není v náboženství, ale ve výkladu náboženství. Hmm. Jo, a když se najde nějaký vykladač, tak je to Hitler, který má na svědomí, že o křesťanství jsou to talibánci, kteří prostě mají na svědomí lidský životy, byli to v historii prostě i buddhisti, kteří taky vedli války a, a, prostě je to o výkladu náboženský a lidi začnou slepě věřit někomu, kdo je někam vede a to je konec, konec nějaký éry vždycky že jako... lidi musí věřit hlavně sobě a v sebe. To jsem právě chtěl říct, ty, ty jako taky musíš mít jako strašnou víru třeba v sám sobě, protože to není jako jen taková úplně sranda, když to tak jako vyprávíš a zpětně, když na to koukáš, tak to tak možná je. Ale není to úplně jako legrace, prostě se rozhodnou, že vylezu na nejvyšší horu světa, nebo jako dneska možná, jo, ale prostě víš, co myslím. Tak není, jasně, no, je to o rozhodnutí, že jo, já jsem tomu, musíš tomu obětovat něco, že nebo jsem prostě skončil svoji činnost ve firmě, která byla rozjetá, která vydělávala obrovský peníze já jsem se stal horolescem, který je svým způsobem ze začátku bez zdrojů, že, mm -hmm, jako, že jo, mm -hmm. takže samozřejmě, že to je. A když dál prostě přes překážky, neúspěchy, zranění a tak. Je no. pravda, že teď je to pro mě třeba věc, kdy se to začalo, řeknu, vracet, jo, protože mm. ten můj příběh je samozřejmě nějakým způsobem zajímavý, nějakým způsobem motivační. A, mm. a když pominul letošní rok, který samozřejmě to úplně zařízl, a, mm. a kdybych teď měl živit dětská a být na začátku, tak. Děcka do malířovou mítku a umírají hlady, že jo, protože můj biznis šel na nulu. Jo, a stejně jako spoustu biznisů dalších i některých lidí. Ale jinak je ten můj příběh vlastně motivační. Dělám celkem dost motivační přednášky vlastně pro firmy a tohleto, protože u mě to není na postudium vysoké školy, která tě učí managementu, marketingu, ale. E, můj učitel byl život jo, a, a já, pak je to ten příběh samozřejmě uvěřitelnější a zase dneska jsem dělal rozhovor ještě s jedním novinářem a taky tam na to přišla řeč a že, že motivuje sportovce, to je pochopitelný. Mm -hmm. jako, že motivuješ někoho v biznisu, tak je to taky, řekněme, jo, protože je to stejná křivka nahoru, všichni jsou nahoru, prostě všichni jsou na ten vrchol a jsou tam úspěchy, neúspěchy, týmová spolupráce, o zodpovědnosti a tak. Ale když jsem třeba se dověděl, že jedna neznámá, prostě neznámá holka, byla v době, kdy já jsem byl na K2, tak ona měla roční dítě, byla s ním na operaci srdce a byli v nemocnici a já jsem byl pro ně motivace k tomu, aby oni prostě vydrželi tu svoji situaci. Jako tak to už je věc, kdy mi spadne čelist a říká, tyho, tak to je síla. Jako Tohle to, když jako to už ti dává potom jiný smysl a, a jiný rozměr. No. A je krásný potom, <laughs> mám příhodu. <laughs> Tady z Prahy jsem přišel o půl někdy desátý, když se zavírali se známýma do, za známýma nebo ze známýma do hospody a tam takový veliký plešatý číšník jako naštvaný, že jsme tam přišli a, a pomalu to vypadalo, že nám dá do držky, nakonec nám dal pivo, pak druhý, pak třetí a v těch deset teda jsme šli platit a, a on tam do té doby prostě nosil s tím nasraným ksichtem ty piva a to. A pak jsem mu platil a on řekl, já částku, já jsem mu dal peníze a řekl, pane Jaroš, víc než jágr víc než jak. <laughs> já jsem na něj čumě, já říkám, ty, co to je, jako jo. <laughs> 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 já, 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 já to je prostě, já si jako myslím, že, že jako vůbec ten tvůj příběh je hrozně zajímavý. Ty o tom si i uh, psal uh, knížky, já nevím, já jsem přiznám, že jsem je nečetl, ale ty si je přines, to jsou jakoby poznatky z těch tvých cest, nebo nějaký jako cestopisný. Tak jsou to, že jo, hele, zase, nouze naučila Dalibora hosti, a Uh, já to byl taky zajímavý příběh nakonec ze života a z biznesu. Uh, já jsem napsal knížku, která se jmenuje Dohy uh, s novinářem. A když jsem chtěl dělat, je to o výstupu na mých prvních. Teď nevím, jestli tři, osmi nebo sedm, teď hmm. nevím. <laughs> uh, osmitisícovek, jo. Hmm. A prodalo se jich ty knížky asi 12 tisíc. A když jsem přišel s tím, že chci dělat další knížku, pokračování tohohle, tak nakladatelství to odmítlo. Což bylo prostě, a dneska je to pro mě nepochopitelný, protože hmm. v dnešní době, jak jsem už se dneska vlastně zmínil, když prodáš 2000 knížek, tak je to bestseller. Hmm. Jako. A ty jasný se jich měli prodat 12 000 a oni to nechtěli. A přitom bylo jasný, že to navazuje na to, takže to je pokračování. Hmm. No tak, zklamání, že jo, ale zkušenost, hele, tak já si ji vydám sám. Takže já jsem ji potom napsal sám, sám jsem si ji vydal, hmm sám ji distribuju, takže jsem spisovatel, nakladatel, <laughs> dílér. Ty se ztráte se... podnikání No ne, hele, to je právě to, mě to horolezectví naučilo vlastně všemu. Že? Já mm. jsem neměl nikdy žádný tým, já mm. jsem si všechny finance, všechno PR, všechny marketing dělal sám, jo? takže prostě já jsem prošel tolika, jako řeknu, profesema a zaměstnání, že samozřejmě měl jsem v plánu, že když skončím, s tou uh, himalajskou kariérou, že vlastně se vrátím do své firmy HCS, jo, kde jsem mm. furt společníkem do dneška s třema, mm. dvouma ještě horolescama. Mm. Ale za prvý mě ujel vlak ve stavebnictví, protože navíc jsem ještě strojař. Mm. Za druhý jsem dělal korunu z světa ještě dál. No a za třetí jsem zjistil, že když už jsem se uživil sám od svých 20 let, když jsem skončil střední průmyslovou školu strojnickou, tak se asi uživím i v těch 60. A že prostě mě to naučilo tolik, tolika věcem, že, hmm. že, už jezdit po stavbách jako asi nebude můj největší koníček. No. <laughs> Tady je zrovna teď v této knížce, já jsem se tě na to předtím chtěl zeptat, pak jsme jako, jako odvedli řeč, ale Tady je ta tvoje noha, jak si vlastně vypovídal, jak si tam umrzla nebo věděl. Já jsem se chtěl tě zeptat, jak to vypadá teď, že jo? Tady jsou právě snímky, jak to pokračovalo. Jako, pokud bude mít někdo zájem, tak, si, tak se můžete podívat, tady toho je víc. A poslední klenot mé koruny Himaláje. K2. <laughs> hele, Máš jsi... teda tři knížky? Ne, já jich mám, myslím, sedm už asi. Jo, aha, no. takhle. A... <clears throat> já to takhle... hele, bude ukázka, Takhle vypadá noha. Ty dá, ty Takže ne. vlastně koncovky jsou... Tam chybí devět tam chybí článků. Devět článků, Můžeme ukázat nohy tam? Ne. Takhle vypadá noha. Dokonce s něm můžu mávat. Ne, ne je to dobrý. Jaký, jaký vliv to má potom na to chození? Hele, samozřejmě, že to není úplně ideál. Mm. Jo. Mm. Bolí mě koleno, bolí mě páteř, bolí mě no. další věci. Mm. Ale... Ale život mě naučil, že člověk musí žít a pracovat s tím, co má, a ne s tím, co by chtěl mít. No, Tak prostě musí dělat by nic a, a jít dál. V tomhle, v tomhle mě strašně pomohlo. Já jsem třeba od 20 let už dozadu začal nějakým, oslovili mě kamarádi nebo kamarádky známí, abych podporoval Debru Jo, což jsou děcka postižený nemocí hmm. motylíků, že podporují nás Centrum Zdislava, podporují latu a takový. A ze začátku se přiznám, že jsem to dělal tak nějak, nevěděl jsem proč, hmm. a ta, hmm. protože se to má, protože aby si vylepšil karmu nebo já nevím a to. No, a musím říct, že pochopil jsem <laughs> časem se to měnilo a, a nejvíc se mi to vlastně změnilo a vrátilo v době, kdy jsem měl tady tyhle ty omrzliny, hmm. protože já jsem vlastně dva roky chodil o berlích. Hmm. Já jsem absolvoval sedm operací. Ještě mě mezi tím, jak se říká, na posranýho spadne hajzl, tak mě pokousal pes. Jako, a chodil jsem měsíc kvůli tomu jako, zase o berlích. Takže když to sečtu, tak jsem sedm měsíců chodil o berlích hmm. v tahu. A na druhou stranu bylo to mezi před mou poslední expedit... osmitisícovkou. Hmm. Stalo se mi to na třináctý velezený osmitisícovce na Anapurně. Ale musím říct, že za celou dobu jsem byl úplně v klidu, jako vůbec jsem nefňukal, samozřejmě byly bolesti, že to bolelo, že jsem brečel bolesti a tak, ale psychicky a tohle jsem byl úplně v pohodě, protože jsem si vzpomněl na ty děcka, třeba z té debry, který se s tou nemocí narodí a pak s ní užijou už některý 20 let a umřou některý 40 let jo, a takhle. A oni trpí a žijou celý život. Jako jo. My si celý život užíváme, tak teď jsem dva roky chodil o verlích, není to kor pro sport, nic extra, ale říkám, hlavě jsem byl úplně v klidu, protože jsem věděl, že to, co mám já, že je rýmička a že e, zase bude dobře, když to oni s tím bojují klobouk dolů celý život. Takže to pro mě, mě se vrátila všechna ta charita, co jsem kdy v životě udělal. Já přemýšlím, jako, ne, jako kam, kam s tím pokročit, co máš teď v plánu. Jako kam máš, ty jsi říkal, že teď to nebylo úplně dobrý období, ale jako, teď vůbec, jako, co se dá plánovat během covidu? Že jo? Hele, jak jsem říkal, že jsem. Já jsem si na sobě vždycky cenil, že jsem takový hodně všestranej, Nakonec nejenom při zaměstnání, mm -hmm. <laughs> ale hlavně jako sportovec, mm. protože jsem začal jako volejbalista, umím jezdit na divoký vodě, umím jezdit na morským kajaku. Jel jsem Crocodile Trophy v Austrálii, na horských kolech, miluju silniční cyklistiku, hrál jsem volejbal, hrál jsem fotbal. Teď jsem začal hrát golf, zrovna jsem <laughs> Zrovna jsem letos vyhrál nějakou golfovou tour. Tak <laughs> No, celou a vyhrál jsem zájezd do Turecka na pět nocí. A all inclusive. No jasně, all inclusive se stupama na sedmi, ne, s čtyřma stupama volný fíčko na, na mm -hmm. golfový hřiště, jo, takže já v novém městě na Moravě, odkud pocházím, mm. tak, jsme před, tak jsem otvíral spolu s Jarmilou Kratochýlovou eh, novou halu multifunkční a my jsme tam vybojovali lezeckou stěnu, mm. takže kruh se neuzabírá, ale vrací vlastně podzim života <laughs> mě čeká na skalkách, protože já jsem třeba teď trénoval na skalní lezení na stěně jednou za rok, mm -hmm. možná jednou za pět let a teď, mm -hmm. budu, chodit, teď budu chodit třikrát za týden, no. takže na jaře, až přijde sezona, mm. zlepší se počasí a situace, tak šup, jižní, jižní, jižní Španělsko, jižní Itálie, jižní Francie, lezecký ráje, mm. ráje lezeckého skalního lezení a, a vracím se vlastně ke kořenům, jako mm -hmm. Když to nepůjde, budu hrát golf. Když to nepůjde, budu poznávat krásy Česka na horském kole nebo na silničním kole. Vůbec se netrápím. Měl jsem v plánu jet na eh, jednu z těch izolovaných hor na Nový Zéland, na Modkuk, hmm. který je mimo jiný spojený s Hladin, protože tam žil. Ale nejsem ochotný. Na každém letišti, aby mě strkali dráno nosu, a hmm. na každém letišti mě někdo buzeroval, že nemám roušku štít, braille a takový. Takže buď to se ta doba uklidní a, a budu jezdit, a, nebo se neuklidní a budu, budu v klidu jako jezdit po Evropě na hmm. kole a na kajaku a hmm. vůbec žádný, žádný stres. Vy jsi byl v nějaké takovéhle destinaci, říkal jsi, že bys tam dokázal žít? Tak samozřejmě, že spoustu, spoustu takových míst je krásných. Jako jo. Já mám tu smolu, možná proto jsem horolezec, že můj barák je nejníž položený místo v Novém městě na Moravě. <laughs> a ještě, když ho naši postavili, tak vedle potom nám udělali v okruh obchvat města a je tam pět metrů násyp na něm silnice. Takže my jsme to potom obsázeli celý barák jako stromama, lesama, takže sice z jedné strany silnice, z druhé průmyslová zóna, ale u nás na zahradě to vypadá jak na samotě u lesa, jo. <hým> Navíc třeba mám krmítko, který je přes celý okno 20 cm široký a 2 metry dlouhý a já snídám a tady snídá se mnou třeba 20 ptáků, jako. A další čekají na stromech, až přijde na ně řada, jo, takže mám výhled krásně do zeleně, všechno, jo. Ale co mi chybí, tak mě chybí, kdybych měl stavět, teď nevím vlastně, proč o tom mluvím, možná kvůli tomu, aby se našel nějaký <laughs> developer, který mě věnuje parcelu, protože jediný, co by mě ještě zajímalo, tak bydlet na <laughs> baráku, který bude ve svahu s výhledem na jeho západ, abych mohl sedět a popíjet vínko nebo kafe a sledovat západ slunce. To, to je věc, kterou u mě v Novém městě nemůžu. Že stejně jak tě poslouchám, umíš vůbec jako odpočívat? Nebo jako byl jsi třeba někdy, já nevím, v, v Egyptě na pláži nebo někde něco takového? Jako na týden si někde jenom já, fakt válej? Počkej, počkej, my jsme si volali a ty jsi byl v Chorvatsku zrovna. hele, Egypt, pláž, to je hezký příběh, byl jsem tam. Jo? Já jsem tam odjel zoufal, to jsem byl nejzoufalejší, protože jo. jsem absolvoval šestou operaci, která se nepodařila. A tři měsíce se mi nehojil ten prst a lezla mi tam kost z toho. A já jsem byl celkem zoufalý a což popírá to, co jsem říkal předtím. A rozhodl jsem se, že odjedu poprvé v životě do Egypta, protože to bylo v prosinci a nedalo se nikam jinam. Hmm. A odjedu tam se svou novou přítelkyní. A <laughs> domluvili jsme se, že E, aby se mi nedostával písek do, do těch ran, jako které byly otevřený na noze, na, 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 na prstu. Tak e, nás napadlo, že a když polezu do vody, e, aby to bylo krytý a nenapadlo nás nic jiného, koupíme prezervativy a budu si na to dávat prezervativy. <laughs> tak jsem mi poslal do obchodu, do druhé a ať koupí 70 prezervativů. <laughs> A ona tam šla a teď tam tak nějak bloudila jako a koukala u, tý, u toho regálu a teď přišla taková krásná prodavačka a říká, hledáte něco? řekla: no víte, já bych pro přítele potřebovala nějaký prezervativy. No a ona se tak koukala do toho regálu a říká, no já myslím, že pro Radka budou dobrý tady tyhle. <laughs> A oni se neznali, že jo, byla to fakt pěkná holka. Ona to byla naše sousedka, jako, jo, ale a s přítelkyní jsem byl asi rok v té době, jo, jo. takže teď ona na ní koukala, jako. A vyřešilo to problém s pískem nebo zmodou? Nevyřešilo, nevyřešilo, jo. protože jako použ, zkoušel jsem to, ale v podstatě, když jsem s tím lezl jako do vody a natál jsem si jeden nebo dva, jako, tak v okamžiku, když jsem stoupnul na písek, tak on prasknul, jo. Jo, takže, jo. takže to jo. nebylo, no. Tak, tak jako že je... že se budeme bavit o Himalajch a skončíme o prezervativy, to jsem <laughs> pak nečekal <ale laughs> no, To je dobrý. Takže v plánu teďko vyčkáváš a prostě uvidíš, Vyčkáváme, jaká bude co přijde, hele, uvidíme. Nejhorší a... smrt je zviděšení, což teda u nás čeká pravděpodobně asi půl milionu obyvatel, ale… Já jsem slyšel predikce jako vyšší jako, takže uvidíme. Tak hmm. jakož dopádně jako doba je divná, no, tak uvidíme, jak to dopadne. Uh, ale ještě k, to, k tomu odpočinku v tom Egyptě, vál se teda, nebo nebo jako, co jsi tam dělal? Ty jako no, tam, o... tam, tam by nic jiného nezbylo. No. Tam, tam jsme byli all inclusive. Jednou jsme jeli teda do. Ono to bylo krátce po té, co. Vystříleli několik autobusů v Údolí Králu, hmm. takže jsme vyrazili do Údolí Králu, byli jsme tam sami, že jo, protože tam nikdo, se všichni báli jezdit hmm. v době, takže to jsme si užili hrobky a tohleto. Hmm. Hmm. A jednou jsme udělali tu chlibu, že jsme šli v Hurgádě, říkáme, hele, pojedeme se podívat do starého přístavu. To teda nikomu nedoporučuju, tenhle nápad v Egyptu, v Hurgádě, protože ty si tě tam povodí úplně brutálním hmm. způsobem a, a seš tam jak hadr na holi, tak si řekneš do přístavu, on tě doveze do prvního obchodu, kde, který má nasmluvovaný, hmm. tam tě vodí za ruce a nedají tě pokoj, dokud něco nekoupíš, je to brutálně ne, nekonformní, hrozný. Hmm. Zůstat jedině v tom hotelu a Opět se m, válet po pláži a nevylízat z toho. Hmm, hmm. A povedlo se ti tam tedy nějak jako zahojit ty nohy nebo něco takového? ne. ne ale jako... ne. Ne. Uh, dopadlo to tak, že uh, jsem potom jel na přednášku nějakou, na dvorský broudě jsem to měl, a jel jsem okolo vysokého nadízeru, kam jsem chodil na operace předtím, hmm. a tu poslední, aby mě uřízl zdravý prst, který mě tam. Překážel na té noze, hmm. tak jsem svěřil někomu jinému a on to neuměl, což jsem si myslel, že to umí každý doktor, natož primář. No a e, pak jsem jel náhodou, teda na tu přednášku, a jel jsem přes vysoký Izerou, tak jsem se tam stavil, protože jsem byl období kalendářů, bylo to 6. ledna, tak jsem tomu svým operatérovi dával kalendář, že jestli by, no, kal, dával jsem mu kalendáře. Hmm pro něj a pro sestřičky na oddělení, a říkám, a říkám no mám problém, a jsem na to podíval, říkal, no to je, to je špatný tohle, tohle, to je, tady leze kost, to musí jít pryč, to, tak se někdy domluvíme na příští týden a, a zvo, já ti to zvoperu Já mu říkám, ne hned. <laughs> On říká, no počkej, je půl třetí jako odpoledne, to už, dneska to nestihneme. Hmm. tak říkám, tak zítra. <laughs> On, normálně se objednáváš půl roku dopředu. Hmm. On řekl, no tak dobře, ale zítra v 7 tady buď, jako no. tak, tak jsme se domluvili, já jsem jel na jízerku na běžky, mm. že jsem mohl, tam ne, nebohybáš ty prsty, takže no. jsem mohl skejtovat, mm. takže jsem si na tren zajel 50 nebo 30 kiláčků, mm. pak jsem jel na Dvorskou na přednášku pro firmu, ráno mě rolbou svezli dolů, já jsem dojel do nemocnice v 7 hodin a šel jsem na sál, hmm. tam jsem si filmoval, jako mi frajer do, primář, nebo zástupce primáře Paroulek, prostě operuje nohu, zatímco předtím mě operoval celý tým loka, kom, kompletní uh, anestezie, uh, celý sál, tak Borec mě jenom opíchal prostě nohu, hmm. zmrtvil mi to, já jsem si ho filmoval a natáčel, on mě to udělal úplně excelentně hmm. nádherným způsobem, že za 14 dnů nebo za tři neděli, když mě mi dal tak jsem byl zdravý. Jo, mi. Po sedmá operace, jo? No. To je, to je jak s tou K2 prostě, jako, hmm. to je tak asi daný u tebe. A na tom zase klovou dolů, jak před ním, že říkám, jako, ten dokázal dělat taky divy, no? Ty umím představit, že, že, jsi zažil hodně třeba, já nevím, východu slunce, západu, nebo vůbec ně, prostě nějaký krásný výhlídky na nějakých místech, kde prostě bylo možná nikdo před tebou pomalu. je něco, co by si chtěl jako vrátit zpátky, nebo co by si chtěl třeba vidět znova, nebo něco takového? To je těžký, hele, tady se budu opakovat, po, protože myslím, že jsou to slova Vysockýho, takového ruského písničkáře, který říkal, eh, krásnější než hory, kde jsme byli, hmm. tak jsou hory, kde jsme ještě nebyli. Jako, jo. To takže, se říká že... o víno, že nejlepší sklenička vína je toho druhého. No, takže, hle, <laughs> takže, já si myslím a věřím a, a doufám, že, že takovýchhle věcí mě ještě čeká spoustu. A víš, co, fakt mě to naučilo eh, radovat se z maličkosti a mm, mm, já jdu... Já si pamatuju, nevím, co to bylo za, za období, jako prostě byl jsem na dně a šel jsem psychicky. Mm. Myslím, že když to byla když zahynula Marcela, moje první holka, tak jsem byl na dně a hele, šel jsem v zimě takovým úvozem a teď tam v noci dováděli děcka, jako a jezdili na saní rolu. a to a hele, já jsem měl radost jenom z tohohle. Mm. Jako, takže musíš se naučit um, prožívat i radost ostatních a radovat se fakt z maličkostí, protože ono se udělá takhle a nebudem tady. Jo. Může se tvůj život změnit úplně hmm. o celou, celou. může být na vozíčku, můžeš být kdekoliv. Jako, hmm. Takže vážit si každého okamžiku, který žije. A když říkáš takhle, že se může něco změnit, byl jsi v okamžiku, kdy, kdy už jsi říkal, ty vole, to je konec tohle? Spoustokrát, no ale tak jako víš co, máš koníčka nebo zaměstnání, kde seš na hraně jo, a děláš, jezdíš divokou vodu, seš tam na hraně furt, jako, jo, takže prostě si to musíš být vědomý. Jako, to, to, a, a, když se z toho průsedu, tak se, víš, že se musíš vyhrabat sám, a nebo ten kámoš se je tam s tebou a musíš se na něj spolíhat, takže jako žiješ na svou zodpovědnost, jo. Teď se zase vy situace, prostě my si myslíme, že nás zachrání někdo jiný, jako a, a zákazy příkazy a prostě předáme a zodpovědnost na někoho jiného za svůj život se zodpovědný, jenom ty nikdo jiný, jako jo. A jsme smrtelní jako prostě jsou lidi, kteří umřou ve dvou letech, jsou lidi, kteří umřou v 20, 25, někdo v 40, někdo není hamba umřít prostě v 80 a pravděpodobně umřeš v 95 a není na tom nic divného a, a nejseš nesmrtelný, nebudeš tady do 150. Jako jo. Takže zapomněli jsme na to, že smrt je součástí života. Do okamžiku, kdy se narodíš, tak ti hrozí, že umřeš. A s tímhle, když žiješ, tak se ti žije snadněji. Radko, um, Ještě máme ducharskou to. Aha. Jo, já, Ma, to? Uh, máme takovou poslední otázku, ještě než skončíme, kterou teď zkoušíme se ptát. Máš nějakou třeba ducharskou uh, příhodu nebo zážitek s duchama, nebo věříš na to? Nebo jako, ty jsi mluvil o víře, věříš jako na něco konkrétního? Halucinace si taky měl s duchama, s duchama. Samozřejmě, hele, kdyby jsme mluvili víc, tak se asi k tomu dostaneme. Mě teď to tak úplně přímo jako nenapadá, jako jo, to, to, já vím, jak jsme šli třeba na tu, na to Krimanžáru a pobídali jsme si s těma lidma, hmm. tak mě postupně, protože jsme tam byli deset dní tak jako a furt se vyptávali, tak mě různě vytanuli na mysli spoustu těchto příhod. A asi by mě vytanula i ta duchařská. Hmm. Nicméně ono to není tak s duchama, jako je to možná trošku i s odvahou a s duchama. Je pravda, že hele, každý se bojíme, že jo? jo? Já ne. ne. tak to, je pravda, že moje přítelkyně taky ne. Hele, se 10 hodin v noci se jde sama koupat jako do, do, třeba do, do toho, do, Lesa, do, do jezera v lese. Hmm. To já se bojím. <laughs> a, a když jsem byl malý, tak jsem třeba koukal, jsem tam, když jsem byl sám na televizi. A mm, televize byla v obyváku a teď dávali nějakou detektivku, že jo, já jsem se bál. No a všichni, buď to tam nikdo nebyl, nebo všichni spali, já jsem šel spát. A teď jsem řešil problém, protože jsem musel rožnou v obyváku, zasnout televizi. Pak jsem šel na chodbu. Rožnul jsem na chodbě a šel jsem zasnout do obyváku. Jo, pak jsem šel uh, do pokojičku a zasnul, rožnul jsem tam a šel jsem zasnout na chodbu. A pak jsem šel do pokojičku a byl kritický okamžik, protože postel byla na druhé straně pokojíčku a neměl tam, nebyl tam vypínač. Tak já jsem musel zhasnout, předtím si to dobře naplánovat, že jo. Jeden skok, dva odrazy a šup do postele. A v okamžiku, kdy jsem byl pod, v posteli a pod peřinou, tak už na mě žádný duch nemohl. no, takže teď jsem stál u toho vypínače a nakonec tak jsem to vyměřoval a teď jsem musel a, byl jsem tam a, a byl jsem zachráněný. no ne, ale jako... Um... Viděl jsi asi jako, já nevím, spoustu mrtvol, jak si o tom vyprávil, a, a jako zažil si řekněme. Pozor, to... tohle ještě musím vyvrátit. Jo? To zase je novinařina, která někdy jsou dobří novináři a špatní novináři. Hmm. A ty špatný, když otevřeš teď, jakýkoliv médium prostě tak na tebe vyskočí. Nejvyšší počet mrtvých, Druhé nejvyšší, ještě rekordnější počet mrtvých, nejvyšší počet mrtvých do, do večera, hmm. největší počet nakažených, to strašný, strašný, strašný. Stejně je to s Everestem a s těma uh, mrtvými. Hmm. Když je sezona špat tak uh, končí. Tak v době, uh, kdy je vrcholí sezóna na Everestu, tak se píše o mrtvých na Everestu. Hmm. Všichni o, novináři jsou odborníci na to na Everest. Everest se potápí pod tunama odpadku a pod desítkami mrtvol. Mm. Já jsem byl 20krát v Himalájích, 25krát v Himalájích na expedici 20 let a viděl jsem dvě a půl mrtvoly za tu dobu. Který na, který vlastní, na vlastní oči. Mm, mm. Jo? Stejně tak s tím odpadem. Je to prostě dnešní styl novinařiny. Odlítal jsem zrovna na expedici někam. Na letišti mě chytl novinář, který se mnou dělal rozhovor. O znečištění Everestu, tak jsem mu vysvětloval. Hele, Everest má základnu jako celá Praha. Leze na něj extrémní množství lidí jako na žádnou jinou horu. Dva mm. tisíce lidí se snaží o vylezení Everestu. Lezou přes čtyři vejškový tábory, který základní tábor je velký, jak několik fotbalových hřišť mm. zjednodušil. Další druhý vejškový je jak několik házeňskářských hřišť, mm. Další vejškové třetí je jako několik basketbalových hřišť a poslední tábor je velký jako volejbalové hřiště. Ano, ale jsou tam takhle širokou cestičkou a hmm. už tři metry tam a tři metry tam nikdo není. Hmm. Udělají tam nějaký znečištění, ale jsou tam dva nebo spíš jeden a půl měsíců z roku a Deset a půl měsíců tam není lidská noha, mm. co tam asi vznikne za, ne, za znečištění. A on říká, no ale víte, já píšu ještě o něčem jiným. Oni někteří horolesci používají steroidy. Já jsem takhle čuměl na ten telefon, kam. cože? <laughs> no vy ne, ne, vy ne, jako, ale ty co na to nemají. No a já říkám, a co, i kdyby to byla pravda. Mm. No ono to projde trávicím traktem, oni to vymočí a ono to znečišťuje spodní vody v Nepálu. <laughs> Tak já jsem vytřešený v oči, koukám na ten telefon a takhle a pak titulek, že jo, druhý den najdeš ve všech médiích, horolesci ničí eh, spodní vody v Nepálu. Takže tyhle ty titulky, co na nás skáčou hmm. každou chvíli, prostě a teď furt jenom na jedno téma, tak dělají tyhle novináři, který prostě chcou senzaci, vidí si celý svět a, a je to smutné. Ne, prostě tím, že ty média jsou komerční, no. Jako ty lidi klikají na tyhle ty články z určitého důvodu a ty, no, ty firmy nedělají nic jiného, že vydělávají peníze. Těm je no, jako no. uprdele, jestli někoho vystraší nebo ne, těm Já jde mi, peníze. No. No? Proto, proto, proto beru dnešní svět a dnešní titulky a všechno jako s obrovskou rezervou a, hmm. a opakuju, každý je zodpovědný za svůj život a, hmm. a za to, jestli umře zdravej, živej, Nemocnej, nebo to prostě, to rozhodnutí se má nechat na tom člověku a ne ty budeš žít, ty se dožiješ stáří, Takhle. Mm -hmm. Ne, já chci se dožit stáří svobodný a prostě ne, že mě někdo bude buzerovat. Mm. Máš na to nějaký recept? Ty jsi mluvil o tom, o té přírodě, o tom jako vztahu k tomu, že neumíme v té přírodě říct. A tak. Já těch jako žádný extra recept neexistuje. Já si myslím, že to, co jsem tady řekl, že tam je spoustu receptů. Mm. Jako říkám, člověk si musí vážit sám sebe, věřit sám sobě a být odpovědný za sebe. To jsou největší recepty jako na, na to, jak, jak žít dobře a šťastně. Já jsem si myslel, že před deseti minutami to neumíme líp ukončit, ale možná jsme to ukončili ještě mnohem <laughs> lépe, než <nech> jsem čekal. <laughs> Výborný. Ty máš web radekjaroš.cz, CZ, jo? Tam si můžou, koukal jsem, že tam je e-shop, můžu si tam objednat ty knihy, které píšeš. Uh, je to v knihkupectvích? My... Jsou samozřejmě v kníhkupectvích. Kníhku kníhku a... Tohle už asi, já nevím, jestli to ještě dáte, to je taky veselá, veselá po, příroda z natáčení. Na jaře, že jo, veškerý biznis, zákaz můj, zak, přednášky, který Jasně. jsem měl, 15. Všechny přednášky, které jsem na jaře měl, tak byly zrušený. Hmm. Eh, tak jediný, co mě zachraňovalo, tak jsem dal. <laughs> byl, byla akce zachraňte hospody. Tak si říkám, hele, udělám akci zachraňte horolezce. <laughs> a dal jsem nějaký. Já normálně nedělám hmm. slevy, jo, protože. Eh, Nejsem velký web, jako mají lidi exkluzivní materiály, dostanou to podepsaný s vlastním hmm. věnováním a takový. No a tak jsem vymyslel nějakou akci, že jak to bylo? Já nevím, nad... kdo si koupí nad 490 korun pláců nebo nad 500, takže dostane knížku k tomu zdarma. Hmm. No, no, a tak spoust, některý lidi zareagovali jo, a koupili si schválně za 15 A děkujeme a držíme ti palce. A bral hmm. jsem to jako jasnou podporu. A to. No, a našli se, našli se borci, myslím, Pan Kuna se jmenoval. <tězopory> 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 jako který si, Hle, teď Olča říká nadšená, ale tady jsou tři ovědnávky, Hele, všechno Pan Kuna. No, tak Pan Kuna si ovědnal bo korunu Dráž, než bylo uh, avizovaný. No, takže si objednal, dostal k tomu tři knížky, zda, takže měl tři objednávky za 490 korun, dostal knížku v hodnotě 400 korun zdarma, no. <laughs> tak si to objednal třikrát, že jo, tak, no. A byl nadšený, protože to takhle dostal, že jo, no. tak za asi čtyři dny nebo dva dny poté, co, nebo možná ten den, co to obdržel, tak se tam objevily další dvě objednávky, protože těch knížek, aby je měl všechny. Jasně. A byl asertivní, protože napsal, jestli by, že objednává tyhle ty dvě objednávky, ale že minule platil třikrát poštovný, ať mu to sloučíme do jedné objednávky, aby platil to poštou, poštovný jednou, ale ty knížky chtěl samozřejmě každou, Tomu, jako, takže Vlastně, lidi jsou. Já bych se možná tam spletl, když bych psal to jméno. No. Zdravíme pana Kunu. No. ne, každopádně e tady je, tak uh, my to vydáme pravděpodobně někdy před Vánocem a tuhle tu epizodu si myslím, takže hmm. pokud vám bude chybět nějaký dárek, tak tady můžete určitě. Jo, jsou přeč, tam zajímavý originální věci. někde na sítích nebo na něčem takovém? No, na Facebooku, na, na Instagramu už jsem. Jo, jo. Sem, to okay. všechno pro linku. Teď jenom. tě označím. Hmm. Díky. teď tak, jako, tak ten tvůj příběh je neskutečně inspirativní. a Já jsem měl docela jako zábavu při tom, když jsem si jako prohlížel fotky a videa ještě hmm. před podcastem a teď jako úplně máš po jako neskutečnou energii. Hmm. Takže jsem ti chtěl hlavně poděkovat za to, že jsi k nám přišel, že jsem to tady povyprávil. A, a snad se nevidíme nakon, na, naposled, až, až dokončíš tu, ten, tu další challenge, který máš před sebou, tak tě rádi přivítáme a to s tebou. Jo, tak uvidíme, třeba i dřív. Dobrý, takže díky, díky a ať se daří. Moc děkujeme. tě moc děkujeme, ahoj. Dík. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak klikněte na odebírat tam, kde jste ho zrovna poslouchali nebo kde jste se na něj koukali. Ať už to byl YouTube, televize Seznam a nebo nějaká vaše podcastová apka. No a když už jsme u toho sledování, tak rovnou můžete jít na náš Facebook nebo Instagram. Jsme tam jako broadcast.cz a tam dáváme vždycky nejnovější informace, nový hosty, taký to zákulisní info a tak dále. Takže se určitě vyplatí následovat i tam. Moc díky a mějte se. Čau.